Dobrý večer. Tak jsme tady, tyjo. Já jsem Tereza Šliková, to vám asi došlo. Já jsem ta, od který vám přišlo několik e-mailů o tom, že se představení odkládá, přesouvá na nějaký datum, pak na neurčito a tak dále. Dneska se to konečně povedlo a než to zase všechno zavřou, tak to musíme stihnout. Já jsem sem přišla ještě před našimi hosty právě proto, že jsem vám chtěla poděkovat za tu vaši důvěru a za to, že jste nás neposlali někam s tím věčným přesouváním. A chtěla jsem říct, že vždycky, když jsem seděla u toho mailu, jo, a jsem si říkala, ty vole, už zase prostě další termín, tak jsem trošku tak jako čekala, jaký přijdou odezvy. Mně nepřišla jedna jediná ošklivá odpověď, nepřišel mi jeden jediný záporný mail, naopak ve všech byla taková ta podpora, takový to, že to musíme zvládnout a že se musíme držet a tak dále. A přišlo mi to hrozně hezký, takže vám za to děkuju. Můžete si zatleskat jako teď, jo? Tak. Takže vás tady dneska všichni vítám. Vítám i všechny ty tam vzadu, za tou kamerkou u těch obrazovek. Vysíláme až do Austrálie, to je fakt hustý. Takže hezky si to užijte dneska. A já bych chtěla poděkovat ještě jednomu člověku. A ten jeden člověk tady s náma dneska bohužel není. On mi volal, že má nějaký problém, že to nestíhá. A to je pán, který mi kdysi zavolal a řekl mi, hele, on existuje takový Slovák, je to doktor a říká docela dobrý věci. Zkus ho nějak jako propojit s tím Pierrem, to by mohlo být dobrý. A já jsem si vygooglila toho Slováka. A on je dneska tady. Takže zdravíme do Hořic pana inženýra Petra Přibyla, prosím vás, zatleskejte mu. Čau Petře. On teď bude trošku naštvaný, ale to nevá. No a já už jdu a vy si to hezky užijte a přivítejte tady pana doktora Emila Páleše a Pierre Lachaise. Prima. Tak dobrý večer, teď nevím, jestli to, jo, ono to dokonce i mluví. Tak zahájíme teda asi setkání, kterému přesně, jak tady Tereska řekla, můžeme ho označit jako stále odkládané a přece jen přítomné. Ja chcem poďakovať aj našej organizátorke, že mala tú trpezlivosť 2 roky to prekladať stále. Teším sa, že sa tu stretávam s Pierom prvýkrát a že to bude dialog, lebo ja mám pocit, že ten dialog je vzácnejší než monológy, vzácny v dnešnej dobe. A s Pierom mám pocit, že je taký človek, ktorý, že si máme čo povedať, lebo má odvahu premýšľať na pomedzi tajomna, ale pritom si zachováva zdravý rozum a je oboma nohami na zemi. Tak to děkuju. Takže mám škoda, pocit, že tu není moje žena. Že to partner na rozhovor. Moje žena by to potřebovala slyšet. Od někoho jiného než ode mě. Dobře, tak my jsme chtěli vám říct, že jsme uvažovali o tom, jak koncipovat tady ten večer a domluvili jsme se na tom, že bychom to udělali tak, že bychom teďka zhruba tak hodinu představili nějaký náš způsob, kterým vnímáme to téma a potom bychom teda otevřeli diskuzi. Jo, protože přesně, dialog je opravdu mnohem zajímavější než monolog, než jakýkoliv monolog a ale přece jenom, abychom alespoň trochu načrtli a nějak uvedli ten večer, tak bychom teďka se toho ujali. Otázka je, já si vždycky vzpomenu, já to miluju a možná jsem to někde říkal, já jsem jednou byl na nějaký konferenci sociologický a tam byly témata, které mě vlastně vůbec jako ničem nezaujaly. Ale jedno téma mě fascinovalo a to bylo láska v současnosti. Láska v současnosti. Si říkám, na to se musím jít přijít podívat. Tam byla profesorka nebo docentka Malinová,
A bylo mi řečeno, že ona se věnuje prostitutkám jako sociologicky. A když jsem přišel na tu přednášku, tak tam vyšla taková paní, která nápadně připomínala prostitutku, ale byla to ta docentka Malinová. Ona tak splynula jako se svými klientkami, že od nich byla prakticky k nerozeznání. A řekla, láska, podoby lásky v dnešní době. Vůbec nevím, na co jsem myslela, když jsem tenhle název tam dala. Já vám budu vyprávět o těch svých holkách. Ale bylo to nakonec fantastický. Jo. To znamená, že možná by stálo za to jako první říct, že my jsme zvažovali to téma, hledali jsme to téma. V době, kdy současnost znamenala něco jiného než dnes. Ale na druhou stranu, pokud jdete hlouběji a hlouběji a hlouběji, tak zjistíte, že jakákoliv současnost je taková vlnka na hladině věčnosti. Takže jak vlastně uchopit tu prastarou moudrost? A jak ji tlumočit třeba té dnešní současnosti? To by třeba se mi zdálo jako první otázka, kterou bychom možná mohli zkoumat. No, my jsme si do toho plakátu dali vlastně takovou tu vůdčí myšlenku rámcovou pro dnešní večer, kterou já chápem tak, že my obidva jsme nakukli do tej starobilej moudrosti. Alchymia, gnóza, astrologia, nevím, čo ještě bylo, ta prámoudrost, kterou už dneska akoby nerozumíme. Samozřejmě to byl nějaký pokus našich prastarých otcov urobiť si zmysluplný obraz světa, nějaký usporiadat ten svět, že o čem to tu je a který jim dával, že odkiaľ kam vlastně smerujeme, kto jsme, čo je zmysel života. Len to bylo v časoch, keď ještě nebyla ta moderná veda a tato současná racionalita. A otázka je teraz, že čo my s tým, lebo vlastně dnešná civilizácia viac menej to bere, že to jsou nějaké báchorky, které už nemají žiaden význam. A myslím, že já aj ty, že sa obaja pýtame, že ale nie je tam nějaké pravdivé jadro, které je pravdivé vždy, v každej dobe, len no, musíme znovu objaviť v nějakých moderných termínoch, aby jsme to chápali. A čo Jung robil, nie? Že ako keby znovu si vydobil nejakými inými racionálnejšími pojmami tú starú múdrosť. A či dokonca to nie je presne to, čo tak zúfalo chýba dnešnej civilizácii a čo hľadáme, nevieme o tom, ale kvôli čomu sa nám rozpadá vlastne celá kultúra. No, tohle je, myslím, dost podstatná otázka. A samozřejmě, že z určitého pohledu, asi nevím, jestli se na tom shodneme, ale já to vnímám tak, že ta moudrost je vlastně pořád stejná. Že čím člověk se ponoří hlouběji, tím víc se ti lidé spolu jako snadno dohodnou. Samozřejmě i mimo slova. On má třeba, můj kolega Jarda Dušek má na to krásný termín, on říká, všimni si toho, že s některýma lidma seš domluvený rovnou, protože možná mají podobné poznání, jo, možná dospěli k podobným věcem, třeba jinou cestou, ale došli podobně hluboko a tudíž vlastně tam nedojde k žádnému rozporu. Ale proč vlastně hledáme jazyk? Proč hledáme jazyk, kterým bychom to mohli vyjádřit? Možná přesně proto, co ty si tady řekl, že je možná mnoho lidí, kteří tomu archaickému jazyku už nerozumí, pro ně trochu je buď zmatený, možná ne úplně srozumitelný, ale ten současný jazyk je vlastně jaký? Jo, mně se zdá, že je hodně chaotický a že je hodně roztříštěný tím pádem. Jako kdyby tam chyběla nějaká hlubší struktura, ale to přece neznamená, že tam není. Musí tam být. A možná, že ten nejtěžší úkol právě dneška lidí, kteří teda uvažujou, je
najít způsob, kterým se spojíme s tou hloubkou, tak otázka je, že jo, on snadno by se dalo sklouznout k tomu, jak bych to řekl, vymazat tu současnost v té její chaotické podobě jako nesmysl. Jo, říct, on je to nesmysl prostě. Přiznám se, že často ten pocit máme, jo, když někdy koukám, že běží nějaká televize a teprve ve chvíli, nebo právě v tu chvíli, kdy to člověka začne zajímat, tak vám tam jebnou reklamu. Ale celkem jako bez sentimentu, jo. Nebo já furt nechápu, proč mi někdo telefonuje, já ho neznám a on mi říká, že má pro mě nějaký nabídky skvělý. Já se vždycky jich ptám, proč, kde vzali moje číslo, to mi jako neřeknou. Někde ho vzali. A to taky, to tím chci říct, jo, že jako ono je svůdný říct si, je to nesmysl. Jo? Jako celý to, jako kdyby postrádá nějaký smysl. Ale proč to teda tady je? A jak v současnosti spojit ten povrch s tou hloubkou? Funkčně, myslím. Ta reklama musí být přesně vtedy, když to je nejzajímavější, aby to tam emocionálně, tak vtedy to tam dají. Takže já myslím, že ten zmetok, co máme, je jakože hloupý, ale já mám také pravidlo, že keď něco vyzerá úplná hloupost, tak někde je v tom hlubší logika, že proč to tak je a z čeho to vzniklo. Čiže ano, musíme dešifrovat tu dobu. Já vlastně v té mojej práci hovorím, že každá epocha má nějakého svojho ducha času, že tam je nějaká úloha tej doby, ale ľudia tým, že nějak nepracují na sebe, tak vznikne namiesto tej úlohy, vznikne negativ, ten tieň tej úlohy. A to potom sú tie javy, ale keď človek dešifruje tie negatívne javy, tak vlastne nájde za tým ten ideál, že čo by to bývalo malo byť, keby sme to boli urobili. A kým to neurobíme, tak neukončí sa ten zmetok. A to, či tá múdrosť je tá istá alebo iná, to ja vnímam tak, že je tu odveka múdrosť, že je tá istá, ale zároveň je tu vývoj, lebo v každej tej nejakej epoche predsa len to ľudstvo nejak sa mení. A čiže nemôže to byť to isté, ale ako keby sme to isté si vydobiť na novej, nejakom novom stupni. A inak to strácame, akoby. Tak celá tá vrstva toho vedecko-racionálno moderného, tak to kedysi nebolo, že my nie sme schopní už vnímať ako starý Babylončan tie veci. Oni to mali nejakou priamou, teda ja mám o tom celú teóriu, že boli, mali inú štruktúru psychiky, kde oni v takom dennom sne vnímali tie božstvá ešte. A čo nám už My už nevidíte Aténu tu stať. Ale tá moja práca je o tom, že ja ukazujem, že vlastne tie božstvá ako keby ustúpili do podvedomia, že nad tým je tá nová racionálna vrstva psychiky, ale tí bohovia sú stále rovnako živí a mocní, ako boli predtým, akurát, že je to zatlačené a my o tom nevieme. Ale ja to tam ukazujem, že aj tak pôsobia ďalej v tých rytmoch a z toho je zjavné, že vlastne akoby z toho podprahového akože stále tie bohyne a bohovia nás vodia na nitkách. Ale my v tej racionalite si myslíme, že to my sme sa rozhodli z nejakých dôvodov, že preto to robíme. A nevieme o tom, že vlastne sú tam tie hlbšie impulzy, ktoré nás ako bábky vodia, pokiaľ sa človek neprebudí. Teda, jo, to je tá duchovná nejaká úloha, že prebudiť sa. Že kto, ty si to rozprával, nie? Že západňar si myslí, že on je jeho mysel. Nechápe to, že to není on, že nie on sa rozhodol, ale si nahovára, že to sú jeho rozhodnutia. No to proste sú tie témy celé, sloboda, osud. Čo je úloha vlastne, čo je vývoj duchovný. Možná mne k tomu napadá, dve veci som si tam akoby uvedomil, když si o tom mluvil. Jedna je, teďka som nedávno to četl u Junga, konečne vyšel ten
kompletní popis typů jeho se všema úvodama, které k tomu jsou a jsou teda famozní. A on tam ukazuje na takový zvláštní rozdíl, my to vždycky to vnímáme, v určitém dialogu třeba západu a východu. Nevím, co si o nás myslí východ, nevím, co si my vlastně ve skutečnosti myslíme o východu, ale zdá se, že ty rytmy, které můžeme pozorovat na planetě, probíhají mimo jiné i v jakýmsi zvláštním, buď teda dorozumění, anebo fascinaci, nebo možná i nedorozumění mezi východem a západem. A zdá se, že východ, řečeno jungovským jazykem, je osídlen lidmi, kteří jsou blíž iracionalitě, blíž prostšímu způsobu existence. A on tomu říká, on to tak jako zjednodušuje, že říká, že tito lidé jsou ještě tak, možná řekněme naivní, ale nemyslí se tím, že bychom si mysleli, že jsou jako hloupější. Jo? Jsou jednodušší, jsou přímočařejší a pro ně právě ta božstva jsou markantní díky tomu, že oni to tam vidějí. Jo, my jsme taky takový byli v době pohanství. Strom hovořil, socha hovořila, chrám hovořil, symbol hovořil. Protože dneska už můžeme konstatovat, že díky projekci věci ožívají. Západ, nevím jak a kdy, ale saháme k trochu jinému typu přizpůsobení a on mu říká abstrakce. Možná je to ten moment, kdy to božstvo je příliš silný, příliš přemáhající, člověk jako kdyby ztrácel svoji vlastní svobodu, tak se abstrahuje, odtahuje se vlastně. My se jako odtahujeme, díky tomu mohl vzniknout nějaký nominalismus, to znamená v současné době, že ten extrém toho ne, nic jako není žádný. Stůl je stůl, to je kus hmoty, to nemá žádný jiný smysl prostě, jo. Jako kdo tady mluví o nějakým božstvu, rozum a logika a to všechno to uchopuje díky té abstrakci. Ale zvláštní je, když se na to podíváte do důsledku, že ta naše abstrakce, která tím díky tomu nominalismu jakoby odduchovní ten svět, má zvláštní puzení a vytváří technologie a přístroje, které na sebe berou tu moc, kterou jsme jim chtěli vzít. Já nevím, jestli to někdy pozorujete, když jedete autem, zkuste si jako všimnout, co dělá auto s člověkem. Jo, když ten člověk vystoupí z toho auta, tak vypadá docela jako normálně, dá se s ním třeba i mluvit. A když je v nějakém autě, tak jako kdyby to nebyl ten člověk. Dokonce si myslím, že i podle typu auta je možno usoudit na to, jako co to auto bude s tím člověkem dělat. Jo? Vypozoroval jsem, že například Audi Quattro má naprosto specifický způsob ovlivňování toho člověka, který by nepřipustil, že auto je něco víc než kus hmoty sešroubovaný a důmyslně sestavený, ale Audi Quattro z normálního, inteligentního a soudného člověka udělá prostě takovýho jako trochu slepce nebo takovýho jako někoho, kdo je hnán jakousi zvláštní silou. Je to hezky vidět prostě. Jo? A Trabant taky jistě ovlivní člověka zase jinak trochu. Jo? Mercedes nebo třeba Rolls-Royce. Jo? To všechno jako s člověkem něco dělá. A proto to abstrahování, které jsme chtěli vzít světu ducha, odduchovnit ho, ku podivu to puzení tam zůstává. A najednou nás ovládají přístroje, které na nás mají daleko větší moc, než vůbec připouštíme. Ale zase na druhou stranu, vidíte lidi, přijde, vypne mobil. Dřív se z něj vytahovala baterka prostě, jo. Furt jsme odposlouchávaní, všecko slyšej. Všecko se vyhodnocuje. Nevypadá to, jako že by si člověk myslel, že to jen tak jako nic není. Vypadá to, že tomu určitou moc přisuzujeme. A já dokonce mám dojem, že kdybychom tomu chtěli opravdu porozumět, tak bychom museli předpokládat, že přijde doba, kdy východ začne abstrahovat a my zase znovu začneme projikovat. Kdo ví, jestli už
tato doba vlastně nepřichází. Jo? V tomto smyslu bych řekl, že to opět se mi zdá, že když bychom hledali způsob, jak to vyjádřit, tak, aby to všem bylo srozumitelné, nebo aspoň nám, že stojíme před velmi těžkým oříškem. A ty si hovoril, že ten prístroj na sebe bere tu moc, kterou jsme my jako tomu Bohu chceli zobrať vlastně, a že se to tam prevtělí. Dalo by se říct. A kde mě napadly tři věci, že při tom hovoríš, že jednak ten východ-západ, já v tej, ještě když jsem mal takovou prvotinu, takovou brožurku, tak tam jsem tak intuitivně, to bylo o tom, že vlastně ty dvě pologule, zemské, východná, západná, že se podobají na hemisféry mozgu. Že západ má tu racionálnější a východ tu imaginativnější a to vidno z těch znaků. A mezi tím, za těch 20 rokov, čo já jsem to napísal, tak máme už je celý rad studií, kde to merají prostě tě detaily. Dokonce teraz vyšla kniha v češtině právě. Celá len o tomto, že západná východná civilizace a neuroveda v tě dvě hemisféry. Že se to přesně potvrdilo, že to je dost výstižné a je to záhada, že prečo by zemské pologule sa mali podobať na pologule mozgu. A druhá vec, čo hovorí, že to ja vidím ako taký hlavný oblúk vôbec vývoja ľudstva, že ako keby to išlo z východu, kde oni a kedysi v tom starom Egypte, Babylone, to bolo ako v Oriente, že oni vnímali tých bohov, ale tým, že ich vnímali takmer ako v takej halucinácii živej, ako keby živý sen cez deň, ako keby sa im snívalo, že videl to božstvo, tak to bolo tak silné, že oni vlastne poslúchali tých bohov, že boli pod vplyvom toho a tým pádom de facto neboli celkom slobodní, lebo to vnímanie proste ich, oni tak aj vedeli, že hlupák by neposluchol. A akoby ten vývoj išiel potom na západ k takej individuácii a takému inkarnácii, kde ľudia stratili to vnímanie, čo teraz hovorím, však nič nevnímame, získali tým slobodu, že sa odpútali, individualizovali od toho vplyvu, môžeme si robiť, čo chceme, vlastným myslením, ale za tú cenu, že sme stratili spojenie a môžeme zblúdiť v tom labirinte tých našich koncepcií. Ale ako keby to bolo potrebný vývoj, ale teraz potrebné to završiť, dotretiť sa tým, že ako slobodný na individuality si musíme vydobiť späť spojenie, ako keby s tým vyšším alebo hlbším zase. A nejak tam súvisí, čo ty hovoríš, to je moja obľúbená téma, jak si hovoríš s tými autami, že to podľa mňa je hlavný znak toho gnostického svetonázoru, že vlastne tento svet je napodobenina tých duchovných pravzorov. Že to je vlastne iba falošná náhražka. A ja toto stále ukazujem tak do takých detailov, že vlastne my sme ako keby zabudli na tých bohov, na tie pravzorové sily a povieme, že my v to neveríme a tak. Ale ono to tam aj tak tie sily sú a ono sa to nejako ako keby v inej podobe objaví a ako keby sa to projektovalo do tých náhražiek. Že ja poviem, že niečo nepotrebujem duchovné, ale potom sa stanem zrazu závislým na nejakej veci, ktorá, keď pozrete, tak zistíte, že to je akoby zamotnená napodobenina tej duchovnej potreby. Ja neviem, že keď mi chýba láska, čiže duchovná sladkosť, a nemôžem to prežiť vnútorne, no musím ísť do cukrárne a musím si dať zákusky. A keď, čiže poďme, ten gnostik mal pravdu, že ty keď objavíš znova ten duchovný prámen tej sladkosti, tak ušetríš za tú cukráreň. Ale tak je to úplne so všetkým, že niečo, niekto kupuje motorku silnú a jazdí, ale on vlastne mal nejakú cnosť rozvinúť, nejakú mužskú, marsickú a namiesto toho má iba motorku. Čiže mne tá technizácia, mne tiež tak pripadá, že to sú všetko nevedomé napodobeniny a že sme úplne po uši padli do toho
do toho falošného světa, o kterém gnostici hovorili. Tam je vlastně zajímavý, on o tom psal někde Eliade, že právě když pozorujete archeologické nálezy různých civilizací, tak můžete dojít k tomu, že tam, kde je jakoby ten životní aparát primitivní, nebo spíš by se dalo říct, že se nevyvíjí před 1000-1500 let, myslím, že tam Mohenjo-Dara, tam to bylo někde poprvé objevený, ale Egypt se tomu ještě relativně dost blíží, ale tam myslím, že je to v takový krystalištější podobě v tom Mohenjo-Daru, tak tam skutečně je doloženo, že přes 1000 let se jako nezměnila lžíce, talíř, židle, stůl, jako oni to nevyvíjeli. Nevyvíjeli tady tenhle ten aparát a už dneska se přiklání mnoho těch archeologů k tomu, že pokud to tak je, pokud vnější aparát se nemění, je vlastně nehybnej, stabilní, takže to svědčí o tom, že ta kultura se věnuje duchu a duchovnímu rozvoji. Je to taky zvláštní v tom, že přesně v ten moment, kdy začneme vlastně věřit tomu, že tato lžíce může fakt být lepší než nějaká jiná, nevím v čem, anebo tady ta židle je lepší než nějaká jiná židle a tak dále. Jo, to dneska pozorujeme, že až jako určitý druh posedlosti. Takže že tam právě mizí ten vnitřní vývoj, že se s ním ztrácí kontakt a jak ty si řekl, jako kdyby obsesí je ta bytost nucená to jako vyvrhnout ven do toho světa a tam se s tím jako kdyby potkávat. Je to na místo duchovného vývoja, že mám, keď mám každý den inováciu technickou, to znamená, že stagnujeme duchovně. Bo vlastně ani nemám čas sa venovať inému. A proto si myslím, že je dobře, že jsme se sešli dneska a ne před těma dvěma a půl lety, nevím, když jsme to poprvé začali domlouvat, protože to, co bylo tenkrát hypotetický, to dneska už hypotetický, nebo mohlo to vypadat víc hypoteticky, tak dneska už to tak hypoteticky nevypadá. Mně nedávno někdo říkal, ono to vypadalo jako vtip, ale vtip to není. Jaký je rozdíl mezi realitou a takovou tou spikleneckou teorií? Říká se, že dřív to bylo asi rok nebo dva, a dneska je to asi 14 dní. Ten rozdíl. Jo, dokonce někdy mám dojem, že už ty teorie zaostávají za tou praxí, jo, že člověk jako až jakoby s určitým zpožděním zjišťuje, že věci jsou mnohem horší, než se mu zdálo. Což je zase otázka na to, že krize, o který bylo už dlouho se o ní mluvilo, ale teď už o ní nemusíme mluvit jako ve smyslu hypotetickým, teď prostě jsme po uši v krizi a zdá se, že to, o čem mluvíš, má reální důsledky, že totiž tím, že ztrácíme kontakt s duchovním vývojem, přináší krizi, která nás do toho duchovního vývoje jakoby uvrtává, jako kdyby nám někdo říkal, ty zkratky tam fakt nevedou. Buď tam pojďme celý, můžeme tam vstoupit celý, celiství, ale strčit tam jenom tykadlo svýho technického aparátu vlastně nejde. Nefunguje to. No, následok tej duchovnej prázdnoty je to vlastně problémy, které by nás mali prebudiť. Ja som nedávno robil takú brožúrku, že čo je skutočný pokrok. Teda, kde som si sformuloval taký, podľa mňa tvrdím, že to je zákon. Že buď sa dá sformulovať tak, že jediný pokrok je pokrok hodnot, a iný neexistuje, keď chcete ako skutočný, nezdanlivý pokrok. Alebo sa to dá tak pekne matematicky, že bez duchovného pokroku sa z dlhodobého a celkového hľadiska suma všetkého progresu a regresu vždy rovná nule. Čiže keď sa nemení charakter ľudí, tak akýkoľvek nejaká inovácia geniálna spôsobí iba to, že za chrbtom sa vám objaví nový negatívny jav, ktorý vám finančne anuluje všetky benefity presne. Čiže vždy dostanete nulu a potom každý pokrok je ilúzia. A dávam na to kopu príkladov, že sa pozrime, že takto to je.
že my vlastně prešlapujeme na mieste, meníme typy problémov, ale vlastne není jasné, či neupadáme. Keď vlastne to charakterové jadro ľudí upadá, no tak ideme dozadu celkovo. Ale tam na konci riešim tú technologickú nezamestnanosť a mne asi najkrajší príklad, čo úplne tak si myslím, že toto je úžasné, jak to ten osud vie urobiť tie dejiny, že čo nás, jeden príklad sem ten na tú, že čo nás núti teraz k tej zmene. Vždy niečo bolo, ale teraz je taký moment prvýkrát v histórii ľudstva, že máme mať všetkého dosť. Lebo umelá inteligencia a roboty hrozia, že oni všetko vyrobia. A že človek nebude musieť robiť nič, že všetci budú nezamestnaní. Toto riešia proste na najvážnejších fórach, že čo s ľuďmi. A teraz a niekto si... Budú tady navíc, lidi tady začnú byť ako... No, že ľudia budú zbytoční a teraz niekto myslí, že budú mať voľno, budú sa zabávať, to je úplná ilúzia. Hovorím, lebo keď človek bude len tak, že dostane nepodmenený príjem, rob si čo chceš, tak vlastne vám naprosta väčšina ľudí začne upadať. Duševne sa úplne zopsujú, začnú, ja neviem... robiť blbosti. A čiže to takto nejde. Tak vymýšľajú pre nich, že nejakú zdanlivý život, zdanlivé zamestnania, že akože aby mal pocit, že je významný a nejaké kvázi, akože aby nerobil problémy. Ale to proste celé nevyriešené a mne sa to úžasne na tom páči, ako keby to nejaká prozreteľnosť urobila, že my po tisíc ročia sme si želali iba to, že aby som konečne nemusel na tú robotu na poli drieť celý deň a kvôli chlebu. A teraz konečne to máme. Takže my sme pri bráne do materialistického raja, kde jak v tom science fiction, že roboty nás budú obsluhovať. A konečne, keď sme tam, tak teraz si hovorím, tak teraz... I teraz je to totálne na hrane, že teraz buď objavíme duchovno, alebo všetci prídu o rozum. A teraz naozaj musíme, lebo hovede, že my, keď to je, toto Frankl to najlepšie vyjadril, že vlastne človek žije zo zmyslu. Čiže jak zoberem človeku zmysel života, nejaký ale skutočný cieľ, že poviem mu, že všetko dostane, že nemusíš robiť nič, tak on je de facto mŕtvý. Teda on chvíľu potrvá, než umre fyzicky, než psychicky akože sa rozloží a umre. Ale de facto to není možné. Ale keď teraz všetko hmotne máte, tak čo budete robiť? A toto sa nás pýta podľa mňa duch času teraz, že čo chcete robiť, keď hmotne už všetko budete mať? Máte nejaký nápad, nejaký cieľ, ale musíte mať teraz tú duchovnú fantáziu, že čo bude cieľ a zmysel života, keď hmotne už všetko je. No nemusíme objaviť duchovno. Ja hovorím, že my máme obrovské možnosti v tých tradíciách, čo všetko máme, koľko duchovnej práce pred sebou, no ale ľudia by museli mať tú predstavivosť, že čo to ako má byť vlastne. No a hlavně, že to bude narážet na to, že právě, že to tykadlo se tam vystrčit nedá do toho pomyslného ráje. Tam člověk vstoupí buď celý, a pokud tam není celý, pokud tam není komplexní ve své celistvosti, tak tam vlastně není. Je to velmi podobné, jako když mi v terapii řekne nějaká manželka o manželovi, on je skvělej, prostě skvělej. Stačilo by, kdyby nechlastal. Jo, nebo kdyby nebyl gambling, prostě kdyby nebyl gambler, jako, kdyby furt jako nezastavoval náš dům, to jinak je fantastický. Jo, to je taková drobnost jenom, taková malá. A možná, že by stálo za to, když mluvíme tady o tom, že jo, to je přesně, to je to, co se současně asi opravdu děje. Mám dojem, že slovo katastrofa je proto velmi výstižný. Je... Člověk si to nerad připouští, nebo obecně si to neradě připouštíme, ale opravdu už vlastně jakoby jsme uvnitř nějaký katastrofy, něčeho, co jede neuvěřitelným spádem. Ale když se zeptáme, protože mě právě nejvíc vždycky zajímalo to nevědomí, pokud tomu, můžeme tomu říkat duch, můžeme tomu říkat duchovno, můžeme tomu říkat
něco neviditelného, ale co jako vnímáme to jako něco velmi markantního, jako možná si na to nemůžeme sahnout, to je jediný, ale lehkej, svobodnější úsudek jasně ukazuje směrem k tomu, že co si smyslově neprokazatelného působí na nás. Na všechny. A mně přijde, když jsem uvažoval o tom, jaký by mohl být kořen těch současných problémů, tak se nemůžu zbavit dojmu, že máme fantastický aparát, ale používáme ho jako primitivové. Ani ne, nemyslím to ve smyslu, nebo možná bych řekl raději barbaři. Jo? Primitiv je pro mě úctyhodná bytost, která je stejně čistá jako dítě, který se narodilo. Barbar už je trochu něco jiného. Jo? Barbar se z našeho dítěte stává ve chvíli, kdy zjistí, že klackem získá na pískoviště trochu větší jako prostor. Když ho umí dobře použít. Jo, tam bych řekl, že někde jako je ten barbarský způsob, který samozřejmě tady existoval tisíce let a na určitý úrovni ničemu nevadil. Jenom je komplikovaný, že došel například rozpadem Říma, došel barbar na hranici svých možností a někde v nevědomí se zapsalo. Zůstat zvířetem není úplně dobrá cesta, i když máte v ruce civilizaci. Jo, i když máte v ruce skvělý klacky, vlastně, jo, skvělý zbraně. A nevědomí zareagovalo, vždycky to tak bejvá, jo, zareaguje vlastně proti pohybem, to znamená, něco vyvolalo zděšení, nevědomí řekne, no, pojďme jít jinou cestou, která by očistila se od toho barbarství. Jo, to je další 2000 let, který jsme vlastně zažili pod vlivem křesťanství, který vypadá, když bychom ho teda měli diagnostikovat, jo, což samozřejmě nikdo nemá rád z tohohle toho úhlu pohledu, ale kdyby mělo být diagnostikovaný, tak by muselo znít jako úzkost, obsedantní úzkost ze všeho, co je přirozený, co je přírodní, co čpí instinktem, co čpí tím zvířetem, tím barbarem. Ale tím se ten barbar nevyvíjel nadále. Nedošlo k žádnému jeho dalšímu vývoji. Došlo k vývoji těch obran, které vytvořily tu civilizaci. A proto bychom mohli říct, že jsme zůstali barbary, ale to nový paradigma, který se teďka rozvíjelo těch 2000 let, nám dalo do ruky ohromný nejenom aparát, ale určitou mysl, kterou umíme používat. Jo? Přesně mě se líbilo, co jsi řekl. Dřív ty lidi byli v nějakém alfa stavu. Byl to zřejmě nejpřirozenější stav, ve kterým byli. Dneska se do něj lidi obtížně dostávají. Někdo může mít takzvaný denní snění, kdy uvolní tu mysl. Uvolní, jo? Proto Jungová terapeutická metoda spočívala v tom, čemu říkal aktivní imaginace, to je to samý. On by vám řekl, můžu vás léčit, budu vás léčit tak, že vám řeknu, posaďte se, koukejte se do zdi a nechte plynout svoji fantazii. Možná se dostanete do fáze, ve které byl člověk před několika tisíci let. Ale fakt je ten, že ten člověk před těma tisíci lety neuměl skoncentrovat svoji pozornost. To my umíme a díky tomu máme ten aparát. Ale je tam, podle mě, to je ten největší problém, před kterým stojíme, je tam trhlina, která odděluje od sebe už dneska vlastně 2000letou propastí barbara a člověka, který si o sobě myslí, že je moderní, že je současný, že je kompetentní, aby zvládnul. Že ještě možná bych k tomu, co ty si řekl, že bohové dneska samozřejmě jsou stejně živí jako vždycky, jenom jim můžeme říct technologie nebo rasismus nebo idealismus. Je to jedno, jak tomu řekneme. Jo? Jung měl tu teorii, nebo říkal, že všechno, co končí na ismus, jsou bohové, kterým jsme jakoby vzali jejich božství, ale zdaleka nestratili svoji moc. A myslím si, že to, co budeme zažívat, je nějaký druh regresu, možná, takhle zdá se mi to, že ta příroda se chová velmi
prakticky a bude muset spojit to, co bylo rozpojeno. Když teda uvažujeme o tom zase, já se furt totiž se k tomu pořád vracím, k tomu, jak najít vyjádření, které by bylo v té současnosti platné, jo? Ten způsob toho vyjádření, toho pojmenování, který v současnosti by skutečně mohlo jako někomu prospět, být k užitku. Jak k tým izmom krátko, že Jung to povedzme, geniálně vytušil, povedal, a, že tie izmy to sú bývalí bohovia, a, ktorí vládnú stále rovnako ďalej. Ja mám k tomu, že nielen, že súhlasím, a ja mám takého prírodovedného ducha, čo som si z fakulty doniesol, že ja to chcem ešte zmerať a otestovať. Takže ja robím samé štatistické krivky tvorivosti v dejinách, mám plné knihy samých kriviek. A tam na tých krivkách vidno tak pekne na obrázku aj pre malé dieťa, že máte tie zjavenia tých božstiev, tie staré ešte proste správy o tom, že kedy sa zjavoval ktorý archaniel, ktorý boh. Tak toto dám na časovú os a to sa vám postupne tak premieňa, mení a zistíte, že, že sa to zmení na určitý izmus, ktorý je len abstraktno-racionálnou podobou, ale ten istý obsah v podstate, ktorý bol predtým akoby obrazne v tom bohu, tie isté nejaké kvality proste duševné. A že to naozaj je tá istá sila, ktorá pokračuje, to vidno z toho, že to je rytmické, že to pokračuje v tom rytme. A takto vlastne spätne sledujem, že keď máte politické izmy, tak vy môžete normálne vysledovať, že keď je takých 2-3 tisíc rokov dozadu, že ktoré božstvo to bolo niekde v Egypte alebo v Grécku. Že povedzme politická lavica a pravica, to je Apolón a bohyňa Mesiaca. Alebo neviem, že starí, alebo títo, ten spor, že konzervatívci, progresivisti, tak to máte, idete do Egypta a zistíte, že to je staré mysterium ptáha, tí konzervatívci a tí toft, to sú tí pokrokári, tí vynaliezavci. Takže my akože ja to merám štatisticky, túto Jungovú tézu. Ale ty si celkovo povedal niečo ešte iné, že ako keby si povedal, že to kresťanstvo, ktoré by podľa mňa bolo malo zintegrovať a zušlachtiť a premeniť toho barbara, čo podľa mňa by mal byť ten zmysel skutočný. Tak ty hovoríš, že je to viac menej, že sa mu to nie celkom podarilo, že sa to neudialo a že iba potlačilo akoby toho barbara, ktorý tam teraz... A že vlastne nás to vrhne naspäť a že sa to bude musieť nejako prejaviť. Čo je tiež pravda, lebo napríklad pre katolickú cirkev je akože dosť často typický príklad, že sa niečo potlačilo, ale nie premenilo. Ja tu som tlmočil toho Dálkeho doktora. On rozprával taký príbeh nejakej mníšky, ktorá bola že úplne najvzornejšia mníška, že ona bola tak ctnostná, že ona bola vzor všetkého. Ale práve ju posadol diabol, že proste ona tak potlačila tú sexualitu, že ako keby zrazu začala mať vidiny, že videla diabla, ktorý ju zvádzal a tak. A nakoniec, že skočila z okna. Že toto bol taký extrémny príklad toho, že ako tá mníška pochopila katolické náboženstvo, evidentne ako potlačovanie a nie ako proste tú transformáciu. No. Možná, že práve zase sa vrátim k tomu, co žijeme dneska, protože si myslím, že je pozorovatelný, aspoň mě to tak připadá, že ten tlak od někud právě, řekněme, že to je asi ten barbarský tlak, který přichází z nějakých sfér, kam moc jako nevidíme. Myslím, že je můžeme vnímat jako mocenský.
vždycky, aspoň já jsem si toho poprvé víc teda všiml, jo, když přišla ta vlna těch imigrantů. A protože žiju na vesnici, tam u nás na vesnici jsou pár prostě chlapíků, který se scházejí v té hospodě, není jich mnoho, bude jich tak do 10, možná i přeháním. Náš hospodský o nich říká, že jsou to společenští lidé. Myslím si, že na tom něco bude, že jsou to lidé, kteří jsou ochotní něco sdílet. Jo, nějak si vyměnit prostě nějaký názory. A když se objevila ta vlna té imigrace, tak samozřejmě bylo pozorovatelný, já bych tomu řekl, ty nejprimitivnější reakce právě. Nenávistný, rasistický, diskriminační, jo, to všechno tam jako naprosto volně se jako pohybovalo. A člověk by si skoro řekl, že ty lidi, který zná nějakých 10, 12, 13 let, že jsou to jako pitomci. Ale já si myslím, že tam je velmi zajímavý proces, který vypadá tak, že ten tlak od někud, ono to může jít z dola i z hora, to je jedno, odkud ten tlak jde, ale on vyhodí ty lidi z té rovnováhy, oni skutečně začnou se chovat jako ty barbaři, prožívat to tak a stejným způsobem jako by jednat, být třeba jenom verbálně. Ale uplynou 2-3 roky a ty stejný lidi jako kdyby aktivujou hlubší vrstvy svý bytosti, možná uvážlivější, možná soudnější, a už o tom problému hovoří vědoměji. A zdá se mi, že do podobné fáze se dostáváme teďka v rámci toho covidu, jo, který zpočátku nás všechny vlastně vyhodil, šokoval, fakt jako zaskočil, překvapil. Ale ono to trvá už jako druhý, vlastně třetí rok a už zase se prohlubují vědomější reakce, vědomější postoje k celý té situaci. A možná, že budeme mile překvapeni, že nejsme až takový stádo, jak to na první pohled jako vypadá. A v tomhle bych já třeba viděl určitou šanci. Jo, toho, že ta stabilita se nakonec přece jen nachází přes tu veškerou chaotizaci. No ja v to dúfam tiež, že ešte tu sú nejaké taký potenciál, aspoň niekde tu v strednej Európe, že ešte máme taký nejaký zdravý zmysel, že ale neviem, čo západná Európa, tiež dúfam, ale vyzerá to zle, tam je blahobytná demencia, lebo oni už sú príliš dlho v blahobite. A v Amerike to je úplne tam asi už stratili rozum. Ale čo chcem povedať? Niečo som chcel povedať, že... Možná v tom, kde je možný, kam je možný napřít, řekněme, nevím, jestli přímo naději, ale kde je možný vidět něco jako konstruktivnějšího v této dané situaci. No, nie, ja som, to som chcel povedať, že mne tiež vidím, že ako ľudia začnú postupne si to uvedomovať, že aha, áno, je to takto. A ja som taký prorok, že som zistil, že ja mám asi 20-ročnú interval ten časový, že to, čo som pred 20 rokmi rozprával, každý, že čo, na čo toto ty hovoríš? Čiže som pred 20 rokmi varoval ľudia, že ľudia, to nemôže dopadnúť dobre, veď vy hovoríte samé myšlienky, ktoré sú úplne nesprávne. A myšlienky sa zhmotňujú, to musí dopadnúť zle. A oni, čo to, ty o čom rozprávaš? Ak teraz máme, že dáme si západné zákony, všetci budú bohatí, slobodní, bude malé Švajčiarsko na Slovensku, akože však všetci o tom hovoria všade a bude úžasne. A že čo filozofuješ tu? A potom fakt sa tie veci plnia, lebo to je proste, ja som vychádzal jednoducho z tej filozofickej logiky, že keď niečo tvrdím, tak niečo si myslíme, tak sa to aj robí a keď sa to robí, tak to musí mať nejaké zlé následky. Ale a teraz mi hovorí, no áno, mal si pravdu, že tak je to tak, lenže ja keď teraz poviem, že čo robíme zle a že jak to dopadne, no tak to zase nie. Čiže zás mi neveria, zás treba počkať, až sa to naplní. Čiže ako ľudia odmietajú to, čo človeka robí človekom, že myslí dopredu.
aj zviera sa vie popáliť, že dám ruku do ohňa, zistím, že to pálilo. Ale človek sa má tomu vyhnúť. A ja neviem, že či to ľudia stále neodmietajú, že či nie sú stále pozadu a že či my to uvedomenie nezmeníme stále neskoro. A z týchto vecí, jak sa hovorí, že sa skracuje ten interval medzi konšpiráciou a realitou, tak ja mám taký údes z toho, že čo keď my sme na tom tak zle, že my už vlastne, každý má hypotéku, nič nevlastníme, vlastnia nás nejakí iní ľudia a oni už majú v rukách tie mocenské nitky tak pevne, že oni vlastne nám už dnes, zajtra hovoria, že no pozrite sa, no áno, som zlý a chcem zlo. No a čo urobíš? A čo chceš? Chceš niečo povedať? A tak sa prác zbytú a tak. Čiže ja sa obávam, že nám to zlo začína hovoriť otvorene, že áno, som to, že už sa nemusí pretvárovať. No áno, som to ja a vlastním ťa. Si u mňa zamestnaný, všetko patrí mne, ty žiješ v mojom byte, dlžíš mi milión. Tak buď ticho. To je skvělý, že to takhle říkáš, protože tady několikrát zaznělo slovo procitnutí. Jo, v tom našem rozhovoru několikrát zaznělo slovo procitnutí. Pojďme, to by byl takový můj návrh teďka, jo, pojďme soustředit pozornost na to procitnutí. Co to vlastně je za fenomén, co k němu může vést, protože když takhle o tom mluvíš, tak mně se zdá, že jako kdy už by člověk chtěl procitnout, jo, co bychom ještě potřebovali k tomu, abychom procitli. Já jsem měl nějaké povídání v Jihlavě asi před měsícem o filmu Vykoupení z věznice Shawshank, u kterého jsem ke svému překvapení zjistil, že ten film je celosvětově na špičkách žebříčku. Já jsem si vždycky myslel, že to je u nás, tady. Jo, že máme tu mentalitu toho, tu vězeňskou mentalitu vlastně, to, s tou touhou potom osvobození vlastně. Pak jsem s ohromným překvapením prostě zjistil, že ne jenom tady u nás, ale že to je na celé planetě vlastně takhle hodnocený ten film. A řekl bych, že to není proto, že by byl tak skvělej, jako že to je do zajímavý film, zajímavě podaná věc, ale musí se dotýkat hlouby naší duše, současného člověka, který teďka žije na té planetě, když to takhle jaksi vyzdvihuje, jo, ten člověk momentální, současný. A v té hlavě jsme jaksi meditovali tady na tohleto téma a já jsem jako jednu z charakteristik té postavy řekl, všimněme si, že ten hlavní hrdina je sice nenápadný, takovej opravdu jako neokázale přítomen, ale jeho ohromným atributem je klid. On disponuje klidem, právě klidem, který si nejdřív si ho ani nevšimnete. Ale postupem času si všimnete, to je zajímavý, i v této situaci ten člověk nestrácí klid a tady v té situaci taky nestrácí klid. Jo? A pak jsem šel dál v tom výkladu, protože klid není téma na diskuzi. Aspoň do téhle doby jsem o tom byl přesvědčený. Jo? Jak chcete diskutovat o klidu? Diskutovalo se jenom o klidu. Ty lidi, prostě, kteří byli v tom publiku, kladli otázky výhradně týkající se klidu, smyslu klidu, možnosti získat, dospět k nějakému klidu. Mně pak nezbylo, než jako uzavřít tu diskuzi s dělením nebo konstatováním, že náš guru Josef Švejk klid vždycky zdůrazňoval. Ale když jsem o tom mluvil s Jardou Duškem, tak jsem mu říkal, hele, já jsem fascinovaný, protože v životě by mě nenapadlo, že budeme jako že téma bude klid. Jo, že téma bude prostě klid. A on říkal, se vracím k tomu procitnutí, možná skutečně jsme v té fázi, kdy už jsme u té zdi, chycený pod tím krkem, a v tu chvíli už jsou pouze vlastně dvě možnosti. Jo. Jednou mě na tu první upozornil jeden můj klient, když mi líčil svůj život, strašlivý. A já jsem mu řekl, v podstatě musím obdivovat, že jste se ještě nesesypal, že vůbec jste ještě přišel ke mně do ordinace, jako že jste to zvládnul. A on říkal, sesypat se můžu vždycky. Zhroutit se můžu kdykoliv.
Tam se říká, sakryš, to je hezký. Takže ano, jste u zdi, držej vás pod krkem, zhroutit se můžete vždycky. A nebo se můžete uklidnit, to je to, na co upozornil mě ten kamarád, ten Jarda Dušek. Nebo se člověk může uklidnit. Nevím, jestli to není jedna z možností z krůčků k tomu procitnutí vlastně. No, len či sa môžeš uklidnit, či to dokážeš, lebo kdyby som to z inej strany zobral, tak ten kľud, pokoj po slovensky, tak by som povedal, že to je niečo ako pečať duchovnej dokonalosti. To je veľmi zaujímavá vlastnosť, ktorá akoby hovorí o rovnováhe, z ktorej sa nedá zvyklať ten človek, ani keď je vo väznici. A to podľa mňa dokáže iba človek, ktorý musí byť akoby zintegrovaný, ktorý musí mať všetko vnútorne v poriadku. Lebo keď máš niečo v neporiadku, no tak ťa za to môžu chytiť a za to ťa vyprovokujú, za to ťa zastrašia, za to nejaká túžba. A nie preto ľudia nemajú kľud, lebo nie sú vlastne zacelení vnútorne. Čiže ja by som povedal, že to je ten výsledok už akože tej duchovnej práce, akoby taká známka. Dokonca neviem, či existuje lepšia známka toho duchovného dosiahnutia ako ten hlboký, ozajstný pokoj. Aj ten zmrtvých stálý Kristus príde medzi apoštolov a prvé tuším, čo povie, je pokoj vám. Ako keby... Takže to by som dal ako... Áno, že cieľ, dobre, dosiahneme pokoj, ale podľa mňa to obsahuje nič menej ako kompletný vývoj vlastne osobnosti. Přesně, já to vnímám taky tak. To znamená, že tak, jak jsi to řekl ty, mohli bychom říct, že to je nějaký stav, který bychom, nevím, jestli se dá vůbec označit jako cílovej, ale stav kýžený, že jo, ke kterému dokonce myslím, že i Hawkins, který nějak kalibroval ten vývoj vědomí až někam, kdo ví kam, tak tuším, že klid má jako jeden z nejvyšších stavů vůbec duchovních. Ale právě proto se mi zdálo to nesmírně zajímavý, že klid se stává tématem, který nás začíná zajímat. Který začíná být relevantní. Protože samozřejmě, že stav klidu v podstatě už přesahuje například návody, know-how. Máme tady teda ten problém, máte hypotéku, máte, já miluji teďka ten jeden moment, kdy přišli s tím, máte 6 dluhů u různých bank, sjednotíme ty dluhy, bude to lepší. Jako řekl bych, že už i někteří lidé v současnosti jsou schopni uvidět, že jako to tak asi by nemůže. Mám 6 dluhů, no tak mám 6 dluhů menších, budu mít jeden větší. V čem je to jako lepší? To oni se vám můžou snažit vysvětlit. Ale pokud už máte aspoň trochu klidu, tak dojdete k tomu, že to asi jako, že ten návod není tou cestou. Jo? Že to je vlastně to, co ty jsi řekl. Že jo? Je to hledání v tom intelektu, hledání v tom v té povrchovější úrovni, těkání. Skoro bychom to mohli jakoby skoro pojmenovat jako ten... Zjistil jsem, že jsem v nebezpečí, tak začnu pobíhat prostě, jo? Začnu koukat. Sice vím, že z cely žádný dveře nevedou, ale co kdyby? Jo, zacloumám mřížema. Mimo jiný, ještě řeknu poslední k tomu věc, jo? Nevím, jestli to víte, pro mě stělesnění klidu a majestátu je například tygr. Já jsem vůbec nevěděl, že tygr je bytost, která samozřejmě lidi fascinuje od jak živá a pořádají se na něj lovy. Lovci tygrů vám řeknou, že tygr je specifický v tom, že každý je jiný. Má svoje zvyky, svoje způsoby, svoje priority, preference, svoji povahu, svoje nálady. Není jeden tygr stejný jako jiný, proto je tak těžký ho vlastně jakoby dostat do úzkých. A
proto se loví dlouho, protože studujete nejdřív ty jeho zvyky, jo? Pak ho musíte dostat do nějaké situace, která právě pro něj je už bezvýchodná. No a když se to daří tady těm jako machrům, co loví ty tygry, tak na těch slonech ho obklíčí a ten tygr do té doby pořád hledá východisko. Jo? Pořád hledá nějaký způsob, kudy by se z toho dostal. Ale v momentě, kdy vidí, že žádný východisko už tam není, tak se tygr sedne, jen tak na ně kouká a říká si, nebo nevím, co si říká, ale jim dává najevo. No, tak to máte, co jste chtěli. No. V tom bych řekl, zase se vracím k tomu, co ty si řekl, ano, je to velmi vysoký duchovní stav. Možná, že tygr je jeho symbolem pro nás, jo. Nejenom. I ten tygr to může ukazovat. Ale znovu chci zdůraznit, kde asi se momentálně pohybujeme na vývojové škále, když klid začíná být něčím, co nás zajímá. Začíná to lidi zaujímat. Akože ty si predtým, že vlastně si povedal, že ten klid je tak celistvá charakteristika, že na ňu neexistuje technický návod. Tak? Že to nie je nejaká jednostranná, že môžeš si urobiť návod a to urobiť, lebo to musíš naozaj nejak byť celkovo v poriadku. A to už to duchovné a to keď je to ako známka toho duchovně vyvinuté osobnosti, tak to právě jsou věci, které se už nedají návodovo, že jsi na nějaký kurz, alebo že budeš robit toto. To se prostě už vymýká tomu mechanickému dosáhnutí. A nevím, či tiger alebo lev ma napadá skôr, že on fakt má taký pokoj. Taký. On si tak láhne tam a taký královský, jako keby klid má. A teda našu civilizáciu charakterizuje asi stále väčší ten neklid. My sa stále viac naháňame, stále menej času, čiže my jako keby, to je taká známka, že jako keby príznak opaku toho, čo by malo byť. Že toho klidu ubúda, nie? A ty hovoríš, že teda ľudia začali si to všimnúť a že sa začali zaujímať, že pro mě to byl šok. Já jsem nic takového vůbec nečekal. Jak říkám, já jsem to tam zmínil čistě z toho důvodu, že pro tu postavu je to její významná charakteristika, ale to, že to budeme, že se o tom budeme bavit, že nás to bude zajímat, že si budeme říkat, jako v čem to přesně, dospěli jsme k něčemu velmi podobnému, o čem jsem mluvil ty, jo, že to je velmi vysoký duchovní stav, ale připadá mi občas, jestli to opravdu nemůže být jako významný, to, že lidé začali o to projevovat zájem. Jako kdyby se naplnil ten nesmysl dostatečně na to, aby už, já neříkám, že rozhodně všichni, jo, ale rozhodně teda někteří již jsou nasyceni v tom smyslu vnějškovým, nebo ne nasyceni, to by je blbý slovo, protože to nikoho nesytí. Jo, ale možná bychom mohli říct, že ten kontejner je plný. Ten kontejner té vnějškovosti je prostě plný, nic už se do něj nevejde. A logicky přichází jako druhý krok zvnitřnění, pozastavení a konec konců i ti, kteří rozpoutali lockdown, mám dojem, že kdyby jim někdo řekl, dejte si na to bacha, lidi budou rok sedět doma, jistě zpočátku budou sjíždět programy jeden za druhým, ale některým z nich se to může přejíst a oni potom začnou uvažovat. A člověk, který uvažuje, je velmi nebezpečný, zvlášť když dojde až ke svým vlastním úvahám. Člověk začne rozmýšlet, až keď naozaj nemá žiadnu inú možnosť. Přesne. A ľudia stále ešte vidia všelijaké možnosti. Teda, že rozmýšľať o zmene seba samého, to je úplne posledná alternatíva, keď už nič nezostáva.
asi cítíme, že asi ten nepokoj, že ten pokoj chýba, ale ja tvrdím ako taký ten gnostik novodobý, že vlastne to nedá sa len tak, že nech mám pokoj, že tí gnostici hovorili, že tie pravzory to je duchovná potrava, že duša sa musí živiť tými, a to ja ich musím poznať, musím ich vidieť vnútorne, aby som ich mohol sa napiť a najesť. A to nejde bez námahy, to musím urobiť nejakú prácu, aby som sa vypracoval k tomu videniu tých pravzorov, lebo to nie je iba, že v nejaké vnímanie, že dám si nejakú hubu alebo nejakú žabu a niečo vidím. Ale človek vlastne v duchovnom je to tak, že aby som ja niečo vyššie videl, ja sa musím sám vyvinúť k tomu vyššiemu, čiže ja sa musím premeniť. A to je nejaká námaha, to je práca. A kým nebudem môcť sa začať živiť ako gnostik tými duchovnou potravou, tak nemôžem mať pokoj, lebo som hladný, smedný a potrebujem tie vonkajšie náhrady a to ma ženie proste od jedného k druhému. Čiže ten pokoj nadobudnutie nie je bez tej vnútornej práce. Že to nestačí na toto želanie, že by som už chcel mať pokoj, lebo stále sa naháňam a tak. Lebo želaní majú ľudia veľa, ale vôle majú málo. No a obecne znovu kladu tú otázku, jestli nejsme teďka v té fázi, kde ten lis té nevyhnutelnosti, že indiáni mají krásný přirovnání, oni říkají, že jsou v zásadě dvě cesty. Cesta moudrosti, to je ta, o které tady mluvíme, a cesta nutnosti. To je daleko častěji užívaná, že jo. Moudrost předchází, jak jsi řekl, předchází těm potížím a nutnost na ně naráží, ale je to taky cesta. Ale já mám na to trochu pesimistickejší názor, že mě často mi hodí, že kedy už narazíme na to dno, že kedy už sa odrazíme, že už ľudia začnú nejak sa obrátia k inému mysleniu. A ja vždy hovorím na to, že bacha, tam není žiadne dno. Lebo ja si myslím, že ten obrat, že to musí byť kombinácia toho tlaku, tej nutnosti, tých problémov, ale musí to byť v kombinácii s vnútornou iniciatívou tej múdrosti, že musíme mať nejaké ideály, nejakú náuku múdru, nejakých múdrcov, nejakých niečo, čo si vážime, ctíme, nejaké predstavy o tých ideálnych hodnotách a že iba vtedy, keď máte tie predstavy, tak iba vtedy cítite dno, lebo si poviete, tak toto nezodpovedá môjmu vnútornému cíteniu o tom, čo je krásne, pravdivé a dobré. Keď to nemáte, tak vy nemáte dno, lebo vy vlastne máte nejaké zvyky, ale vy vlastne, keď nemám ideál, tak jak viem, že mi vadí, že kam sa dostávame. A možno mi to vadí len, pretože som bol zvyknutý nejako žiť, ale jak tie generácie budú blbnúť stále viac, tak keď sa znižuje aj IQ, čo sa začalo znižovať aj IQ od prelomu teraz 21. storočia, tak možno, ak budú tí ľudia hlúpnuť, tak im bude stále menej vadiť, že žijeme stále viac hlúpostí a možno takto sa devolvujeme až do nejakého včelína alebo mraveniska. Včely sú skvělí. No, včely som tým urazil, ale chcel som povedať, že na úroveň nejakej bezduchej, neviem, nejakom termitisku, že tam budú iba, jak tí termiti sú ako roboti. Nejaký zelí. A že jak budeme súčasne blbnúť, tak my to nezbadáme, že vlastne sme upadli. Takže ja straším ľudí, že pozor, nespoliehajte sa na nejaké dno, vy musíte začať túžiť po lepších veciach a na to potrebujeme mať, obnoviť nejaký idealizmus, ktorý musí začať byť kultúrnym hnutím. Že my nemôžeme čakať, že bude tak zlé, že sa to samo spraví. Vlastne. A navíc teda, ja neviem, jestli už pomaličku sa nedostávame do tej fáze, že bychom mohli otevřít tú diskuzi. Jenom som chtěl ešte poznamenat jednu jedinou vec k tomu idealizmu, že pro mňa bylo vlastne šokující, když som relativně nedávno zjistil, že slovo idealista, který dneska je používaný v různých niancích, samozřejmě
i v nějaký takový pejorativnější, to je jenom idealista, on jako nechápe realitu. Takže to, pro tento stav ducha před nějakými 200 lety bylo používané slovo realista. To byl realista. Jo, realista byl ten, kdo ví o duchu, kdo ví o neviditelných věcech, kdo je považuje za skutečný. A jak se to otočilo, jo? To mě připadá fascinující. No, já mám všetko zmerané tu v počítači, já ale nechcem zdržovat vlastně spočítané tie krivky týchto nominalistov, realistov, všetky izmy. No to bolo tak, totiž ja to hovorím opačne, že vždy je realizmus. Každá filozofia je realizmus, len v stredoveku verili, že duch je reálny a potom zase, že hmota je reálna. Takže ľudia si vždy pripadajú samozrejme ako realisti, len za tú základnú realitu sa považuje vždy niečo iné. No. A to sa mení a mení sa to periodicky. A v každej jednej dobe veria tí ľudia, že teraz to je ako, že to ich je to reálne a že tí v tej druhej dobe, že to boli nejakí hlúpi, že nejak boli menej inteligentní než my. Ale pritom to ide akoby cyklicky stále. Ešte teda, když sme u toho, tak ja začnu rovnou s těma otázkama. Je to čistě cyklický, anebo je možný vidět nebo vypozorovat něco spirálovitýho? No, to všetko je současně, nie? Čiže jedna zložka je cyklická, kterou já zmerám štatisticky, že je tendencia nějaké pravidelné periodicity, ale jiná věc je, že v tom může být vývoj. No a keď sa to spojí, dostanem tu špirálu, ale správně, nie špirálu, ale šroubovici, že to ide takto. A to na to mám tiež niektoré príklady, že vlastne sa to vráti, ten archetyp sa vráti, ale na nejakej novej úrovni. Povedzme, najkrajší príklad, ktorý mám, je, že ide vám ten duch Venuše, inšpiruje okrem iného nielen lásku, ale napríklad aj akoby múdrosť o premenách látok, keď to tak poviem všeobecne. A teraz vidíte, že v tom najstaršom období, že v stredoveku to boli alchymisti, že máte rytmus tvorivosti v alchymii. To sú venušanské obdobia. Potom v novoveku to ide ďalej, ten rytmus, ale prídu chemici. No mene Lavoisier, otec chémie, že my nemáme nič s alchymistami, to bolo úplná paveda. A prečo potom chodíte v tom rytme a tých alchymistov? Lebo samozrejme, že je to nová podoba tej chémie, iná, vedecká, ale tam je niečo hlboké, taká tá niť duševná, že vlastne ten záujem vôbec o tú tému, že znova to ožije vždycky. Takže keď idete, alchymisti sa zmenili na chemikov moderných, ale predtým, ešte pred vznikom alchymie, idete dozadu a zistíte, že to boli čarodejnice. Tam je tá Morgana, Medea a tieto kirke. A tým, že to je presne v tom rytme, tak vidíte, že to není akože náhodou, že to spájam ja. To vlastne čarodejnica v staroveku bola chemička staroveka. Miešala lektvary. Čiže takéto príklady hľadám, kde sa to dá znázorniť, že niečo sa vracia, ale vracia sa to v premenenej podobe a dúfajme, že malo by sa to vyvíjať niekam nahor. Napríklad, neviem, demokracia sa vracia v michalských obdobiach, ale mala by sa prehlbovať. Ale môže to ísť aj podľa mňa aj dole, tá špirála. Keď ľudia sa nesnažia, tak to môže ísť aj. No. Tak my jsme tady snad načrtli hřiště, pravidla, aspoň čáry a takhle. Tak pojďme teďka předat tu aktivitu vám, pokud k tomu tamhle dokonce vidím ruku. Sice je tam úplná tma, ale zahledl jsem ji. Teď ještě si vás uslyšíme. Yeah.
smysl a cíl směřuje teda k tomu, aby jsme tady vyvíjeli nějaký, jak tady zaznělo, těch autek, těch auta, aby jsme vyrobili nějaký stroj, který by nás něco udělal. A otázka by teda zněla, nemohlo by tohleto období být přínosný pro to, aby se změnilo nazírání ať jednotlivce nebo civilizace k tomu, že ty skutečnosti by mohly být jinak a aby jsme ty věci, které jsme byli zvyklí zdokonalovat, aby jsme to opustili jako nejenom představu, ale aby jsme začali zdokonalovat sami sebe, že byl ten krok tomu duchovnu toho člověka. Byl by to zvrat v tom, že smysl, který by jednotlivec i civilizace měla, by směřoval k jiným cíli než dotečka a člověk jako jedinec, ale i ta civilizace by mohli najít svoji poslání nějaký nový éře, která by mohla přijít. Tak jestli k tomu rozumí něco. Jo, děkujeme. Chceš k tomu něco? No, ja tvrdím, že to je niečo ako hlavný zákon, nejaký psychospirituálny, že v ľudskej sfére, nehovorím o zvieratách, že všetko musí mať zmysel a že od toho sa všetko odvíja a že to platí na osobnej úrovni, že jednotlivec, keď musí mať nejaký zmysluplný cieľ a zmysel, tak to integruje jeho psychiku a drží ho to pokope. To Franku pozoroval v tom koncentráku, že tí, čo sa stratili zmysel života, tak rýchlo umierali. Ale ten, kto mal nejaký dôvod prežiť, tak ten prežil aj tie ťažké podmienky. A ja ukazujem na tých dejinách, že to isté platí pre kolektívy, pre národy a nejaké spoločenstvá, že ten zmysel je to, čo drží pohromade tých ľudí, čo im umožní spolupracovať, podriadiť sa niečomu spoločnému, vyššiemu. Ako náhle to dáte preč, tak sa to rozpadá a zaniká. A to urobila teraz Európa. Že Európa stratila ten svoj zmysel duchovný a preto vlastne umiera. A alebo Západ vôbec, že my sme popreli alebo stratili, že my to keď nie sme, nemáme žiaden zmysel, sme zahodili tie hodnoty, ktoré boli skutočným zmyslom našej civilizácie, tak samozrejme, že sa rozpadáme, zanikáme, umierame obrovskou rýchlosťou. Ale neviem, čo ešte vy ste s tými autami, že nejaká výroba nejakých aut alebo techniky nemôže byť ten zmysel, lebo tie prístroje sú iba prostriedok pre nejaký zmysel. Tam musí byť nejaký skutočný zmysel. A neviem, jak ste to mysleli presne, ale že nie, to nemôže byť zmysel, že niečo vyrábame, lebo my... No... No ono, já k tomu jenom doplním, ono je, to, když vás takhle poslouchám, jak to říkáte, tak mě napadá, do jaký míry to odpovídá skutečnosti, do jaký míry je to vaše nebo naše přání takový, jako toužebný. Jo? A samozřejmě, že jedna věc je to přání. Nevím, kolik lidí tohle přání má. Troufám si odhadnout, že docela dost. Je to vždycky těžký říct, protože člověk vychází ze své vlastní zkušenosti. Zkušenost setkávání, komunikace je
do značné míry taky subjektivní. Jo? Nemyslím si jenom tím, že by člověk měl projekce o těch druhých. Ale myslím si, že proto, já jsem si to třeba nedávno uvědomil právě, když jsem jel autem na té dálnici, tak jedu, normálně si v klidu jedu, předjíždím nějaký kamion, zezadu se na mě natlačí prostě chlapík, mám ho skoro v kufru a má vyhozený blinker, svítí, bliká a já si říkám, je to důvod vystoupit z klidu? Není. Tak v klidu předjedu ten kamion, pak se zařadím prostě do toho pravýho pruhu, on teda ujede těch svých 100 metrů, narazí na další šňůru dalších aut. Ale ku podivu, můj pocit byl, že najednou docela spolupracoval, komunikoval, jo, přestal ten blinker vyhazovat a jako, když jsem si pak představil, že by na mém místě byl třeba někdo jiný, kdo by se choval jinak, tak on by mohl přijet do cíle a říct, na dálnici jsou sami idioti. Já jsem přijel do cíle a řekl jsem, na dálnici jsou skvělí lidi, kteří spolupracují. To tím chci říct, jo, že to není jenom projekce, že si představuju něco o těch lidech, ale že i jako lidi vlastně jsou dynamický prvek, který v různých situacích reaguje různě. Jo, není ten člověk není furt jako stejný, jo, když k němu se budete chovat s úctou a s respektem. A já jsem vždycky nejvíc miloval na východní filozofii to, že když tam přichází mudrc a oslovuje publikum, tak říká o vědoucí. O vy vědoucí. On se k ním nechová jako k lidem, kteří něco nechápou. On oslovuje božskou část jejich bytostí. To znamená, že ona je oslovovaná, ona je aktivovaná. Jo? Takže v tom, co vy říkáte, cítím jako jistý druh šance, že by takhle mohlo začít uvažovat víc lidí, ale protože jsem taky praktik a vidím, jako jak věci jsou a naprosto souhlasím s tím, co řekl Emil, člověk neudělá nic, k čemu není donucený, tak uvažuju o tom, co by se muselo stát, abychom začali toužit potom, a nejenom toužit, abychom začali dělat ty praktické kroky. A nějak mi připadá, že jako to, co si nejvíc dovedu představit, a znám to i z té terapie, je to, že některé věci zmizejí sami, když nás přestanou zajímat. Prostě zmizejí. Ještě včera nás trápili, přijde ke mně klient, několik let nadává právě třeba na manželku nebo na manžela, prostě jo, manželka, jak jsem tady řekl, prostě on by byl skvělý, kdyby jenom nechlastal. Terapie trvá 5, 6, 8 let. A teď ke mně ty lidi chodí tak zhruba jednou za půl roku, takže mezi tím si můžou spoustu věcí jako odžít. No a přijde paní a řekne, a mě už to fakt jako vlastně nezajímá, jestli chlastá nebo ne. Pro ní to přestal být problém. 10 let jí to trápilo a už jí to netrápí. Jestli nás přestane zajímat to, co jste tady konstatoval, tak se samozřejmě logicky otevírá cesta k zajímavější existenci. Já keď jen odbočím od toho, že ty si povedal takú nesmírně důležitou praktickou věc, že my povíme, že nějaký člověk je nějaký, ale každý člověk má veľa stránok a podle toho, ako ja k nemu pristúpim, ja vyvolám inú stránku z neho. A z toho dôvodu aj žijeme každý v úplne inom svete, lebo tí istí ľudia okolo nás sú pre nás inými ľuďmi a inak sa chovajú než k druhému. Čiže vy poznáte toho človeka z úplne z inej stránky, pretože to vyžaruje z vás. A to je nesmierne dôležitá praktická vec, lebo to, že ako ja sa dívam, ako čo vy zo mňa ide, alebo ako čo živím pozornosťou, alebo k čomu povzbudím toho človeka, tak on sa zachová inak úplne. A čiže my, keď sa sťažujem, že čo sa deje okolo mňa, tak musím si spomenúť, že ja mám podiel na tom, že ja to spolu spôsobujem.
Ale keď sa k tomu vrátime, že, neviem, že tá technika musí mať zmysel nakoniec niekde u človeka, že keď v čase Bacona vyrábali prvé párne stroje, tak tam oni chceli humanizovať život, že aby sa uľahčil život a to malo nakoniec ľudský zmysel. Ale ja dnes vyslovujem podozrenie, že nám ten pokrok, už nanotechnológia, niečo, že nám už to škodí, lebo je príliš veľká nerovnováha a vzniká planéta opic, že vlastne my máme ultra super technológiu, ale motiváciu opic. A takže niečo musí nastať, tá rovnováha, že niečo také musí nastať, aby to bolo znova zmysluplné, že musíme sa viac venovať tomu vývoju človeka samého a neponáhľať sa s tou technikou tak. A možná je k tomu potřeba poznamenat ještě jednu praktickou poznámku. Tohle je vlastně to, o čem mluví Emil. Vnímám tak, že je akcentovaná cesta moudrosti. To je cesta moudrosti. Ale je i ta cesta nutnosti. Často na ní lidi narazili ve svém vývoji. A ona může vlastně vypadat klidně tak, že ten akt, ten krok, to rozhodnutí za nás udělá to nevědomí. Že to za nás udělá to nevědomí prostě. Možná potom budeme trochu překvapeni, nevím. Člověk je vždycky trochu překvapený, když místo něj jedná něco mimo jeho vůli, jo, mimo jeho reflexy, mimo schopnosti něco dohlídnout, ale zároveň je to naprosto evidentní. Jo, v těch dějinách jsme se s tím setkali samozřejmě už mnohokrát. Mě k tomu napadl takový sen, který mi vyprávěla kolegyně, který je velmi zestručním. Ona se setkala s králem rybářem v tom snu. Král rybář vytahoval z vody ryby a ty ryby měly v hlavě červa. A král rybář vzal toho červa a vytlačil ho i s notným kusem té hlavy. V podstatě z té hlavy toho moc nezbylo. Ona na to tak jako koukala. On tu rybu hodil zpátky do vody. Zdálo se, že není úplně mrtvá. Že nějak jako na tu vodu reaguje, začíná se pohybovat. Jako nezabil tu rybu, ale vzal jí skoro všechno, co tvořilo její hlavu. Pak mezi něma byl ještě rozhovor, který zase velmi zkrátím. Výsledkem toho rozhovoru bylo, když ona zjistila, že mluví s králem rybářem, tak se ptala, kde je hrad a kde je grál. A tenhle chlapík jí řekl, ty jsi hrad, ty jsi grál, ty jsi král. Čímž jako by bylo naznačeno, minimálně dvě věci byly naznačeny, jo? Protože mě vždycky nejvíc zajímá v tomto smyslu, co se děje v nevědomí, že jo? Protože ve vědomí jsme zmateni. Nevědomí, zdá se, reaguje daleko, nevím, jestli uvážlivěji, ale mnohem ryzejším způsobem. A tady to vypadá jako na dvě věci. První je kompetence. Kompetence říká, nehledej už grál mimo sebe. Je v tobě. Nehledej krále mimo sebe. Je v tobě. Druhá věc. Ryby, nevědomí obsahy, mají červavou hlavu. To zprvu nezní moc dobře. Vypadá to jako poměrně dost velký problém. Ale zdá se, že řešení není tak složitý. A hlavu dáme pryč. S ní zmizí i červ. A kdybychom se ptali, co to může znamenat prakticky, tak já říkám, jo, ona mi totiž poslala tady ten sen, ona mi ho poslala. Já ti ho posílám proto, že si někde řekl, že náš problém je kolektivní, ale řešitelný je pouze individuálně. Není vlastně řešitelný kolektivně. Můžeme zakládat hnutí. Víme, jak hnutí dopadají, jak dopadají organizace, jo, jak dopadají tyhle ty věci. Je teda řešitelný jenom individuálně a zdá se, že to individuální řešení jakoby říkalo, zapomeňme na vše, co jsme se naučili. Já vím, že to zní velmi radikálně a že okamžitě je nutno namítnout, ale to přece nejde. Možná, když zjistíme, že vše, co jsme se naučili, jsou programy týkající se něčeho starého, co nás nepouští do toho, o čem jste mluvil vy, to je vlastně sen lidstva. Věnovat se něčemu, co dává smysl. Jo, místo toho ztrácet čas otroctvím, jo, nebo zotročováním. Tak pro mě třeba tady ten sen byl nesmírně zajímavý. Ryby mají v hlavě červa,
odstraníme červa, s ním drtivou většinu hlavy, ale zdá se, že ten život tím nekončí, jako by hledal novou cestu. Otázkou vždycky zůstává, jakou formu ta cesta na sebe vezme. To je ta nejzajímavější otázka. A to nikdo neví. Ještě má někdo? Ano. Chtěl bych se zeptat pana Páleše, když jste hovořil o příkladech, které, jak jsem pochopil, jste kdysi nazýval andělskou inspirací, jestli je pro naší civilizaci nějaké východisko z tohoto úpadku, ve kterém žijeme, aniž bychom museli upadnout do nějaké katastrofy, jako třeba Řím, který se rozpadl. Co byste k tomu mohli říct? No, podle mě vůbec nemusíme nikam upadat. Keby jsme chceli, nemusíme vůbec nič. Ale museli bychom, no, já vlastně tě dějiny používám, že z nich akoby destilujem tě archetypy tým, že porovnám všetky časy a různé civilizácie cez tie rytmy, tak to je jako taká kostra, která mi umožní vytiahnuť to spoločné, čo sa tam opakuje, očistiť to a od toho, čo je náhodné, čo súviselo iba s tou danou dobou alebo s tým daným národom a vytiahnem z toho ten kolektívny archetyp a to potom mám akoby vyčistené niečo ako v chémii máte Mendelejevovú tabulku, jednotlivé tie prvky chemické, alebo vo fyzike máte tie základné sily, interakcie. A tak hľadám niečo ako takú duchovnú chémiu, duchovnú fyziku, že tie pravzory tvoria to sú akoby základné sily duše, ktoré spoluúčinkujú a z toho vyvodzujem potom celé dejiny a tú dynamiku toho, že čo sa ako vyvíja. No a tvrdím, že keď je zas nejaký duch doby teraz, podľa tých tradičných, tej starej múdrosti, v tých rytmoch sme v Michaelskom období, že musíme pochopiť toho aniela slnka, alebo to, čo bolo slnečným božstvom odjak živa u rôznych národov. A že to je nejaký ideál, nejaký právzor, ktorý keby sme ho poznali a milovali a chceli, mali vôľu ako ho žiť, tak my sme vôbec žiadne problémy, sú úplne zbytočné. Ale tým, že my to odmietame, že to nám to nejako nechce, tak nastáva niečo ako negatív, taký tieň toho, tej úlohy doby, problémy konkrétneho typu, na ktorých tou cestou už toho tlaku, tej nevyhnutnosti, tých problémov, by sme teraz mali pochopiť niečo, čo sme mohli robiť sami od seba bez problémov. A, no, to tak schematicky stručne hovorím. A podstatné je ten konkrétny obsah toho. To som povedal iba tak abstraktne teraz. Ono je totiž, ja myslím, že to naráží ešte na jeden problém, čiste praktický, že totiž samozrejme si předáváme určitý druh vědomostí. Myslím si, že ten nejpodstatnější si právě předáváme nevědomě, to znamená vlastně vibračně, rezonančně. Ale to, co probíhá v tom, čemu říkáme vědomí, podléhá daleko větším komplikacím, zejména třeba proto, že ty generace si předávají, když to řeknu, jako, když to hodně zjednoduším, my jsme, ještě pořád je nás tady dost, který zažili totalitu, a my ji poznáme, vlastně naše buňky ji poznají. Naše buňky poznají totalitu. Ale poznají buňky našich dětí totalitu? Poznají ji, když jim my o ní budeme něco říkat? Když budu říkat svýmu dítěti, který mu je, já nevím, 25, 30, že je blbost brát komunisty vážně? Možná se do toho přičte jednak alergie na rodiče jako takovýho, druhak právě neskušenost s tím, co my jsme prožili a touha, tu nevědomá možná touha, tu zkušenost taky prožít. Proto půjdu a budu volit komunisty vlastně. Jo, jako. A tím pádem se mi zdá,
když se ptáme, proč se opakujou chyby v dějinách, proč se vlastně opakujou, jo? Jednoduchá odpověď by byla, že jsou lidi nepoučitelní, ale myslím si, že ta zajímavější odpověď právě je, že ty generace si předávají vždycky jenom část své zkušenosti a tu další část potřebují stejně prožít. A v tomhle bude taky nějaký cyklus generační. No, já si hovorím, že já doufám, že existuje reinkarnácia a že se ta zkušenost někde v tom našej tej duchovnej podstatě tam ukladá a že se nerodí, lebo keby každá generácia se rodila jako čistý list a všetko znova museli a zabudnú vždy a dokola sa učiť a tak to mi pripadá také smutné. Tak ja dúfam, že sa niekde ukladá v nejakej akaši alebo v niečom, lebo na tých dejinách dosť vidno, že ľudia zabúdajú veľmi rýchlo a že sa a z toho, iba z toho vznikajú tie cykly, vlastne, ktoré ja merám. Že ľudia akoby zabudnú na nejaký princíp a to ich donúti, že to musia na vlastnej koži vyskúšať. Hoci to už pred nimi vyskúšali mnohokrát, že napríklad tie komunizmy, keď my ešte sme zažili, a ja som vstupoval do strany tiež a riešil som to, mám, nemám vstúpiť, čo mám robiť. Tak v tých dejinách máte jeden z tých anielov inšpiruje tieto rovnostárske radikalizmy, či de facto také rôzne typy, viac menej komunizmy, lebo to bolo už aj husiti mali toto rovnostárstvo a teraz idete dozadu a zistíte, že tam má asi 10-15 takých hnutí po svete, čo idú až po Spartaka v Ríme a že bolo X a že to má svoj rytmus a že komunizmus zrejme príde v 24. plus 500 rokov, čiže 25. storočí nás asi znova čaká komunizmus, lebo to vtedy dávno zabudnú. A nemuselo by to byť, keby sme mali to celistvé nejaké živé v sebe tie pravzory, ale ľudia ako keby čo nie je, to zabudnú. A preto sa to opakuje, tie cykly. Vždycky akoby niečo sa dá do popredia, ten opak sa poprie. Najjednoduchšie bolo, že mali sme kapitalizmus, bola nerovnosť, takže musí mať rovnosť, tak sme zaviedli rovnosť, vznikla zase nesloboda, tak to neviem, že musí mať slobodu, ale máme zase nerovnosť. Takže slobodu, ale zase obrovská nerovnosť. Čiže my takto tam lietame ako na hojdačke v tom. Čiže buď by ľudia mali rásť podľa mňa vnútorne tou reinkarnáciou, alebo by musela byť nejaká kultúrna pamäť a že by rástlo to celistvé vedomie, ktoré by sme museli potom učiť naše deti. Ale ty hovoríš práve, že to je ten problém, že jak to naučíš v škole, keď to nezažil? To by sme museli mať nejakú veľmi šikovnú pedagogiku, že aby to reálne pochopil, pretože vlastne tie dejiny sú ako také, tamto tí ľudia pochopia, keď vytvoríte celý režim a musia to prežívať, no tak tamto pochopia ľudia. Ale že de facto, keby sme boli takí duchovní, múdri, živí duchom, tak by sme mali byť na takej úrovni, že by sme pochopili veci bez toho, aby sme ich museli skúšať fyzicky. Ale zdá sa, že to je, neviem, pre nejakú najšikovnejších, ale toto by bol podľa mňa ten ľudský cieľ. Že by sme nemuseli stále cykliť a opakovať staré chyby. Možná, že je to skvelá príležitosť si znovu pripomenúť ten termín procitnutí, protože já bych řekl, že procitnutí v tom skutečném slova smyslu právě znamená to, že jsem nastřádal nevědomně nějakou hřivnu. Dokud si ji nesu nevědomně, tak jsem na tom jako ten kantův chlapík s těma 30 zlatýma zašitýma v kabátě, který tam sice mám, ale jsou mi úplně k ničemu.
Ale to procitnutí může vlastně v jistém smyslu znamenat opravdu nalezení funkčního vztahu mezi vědomým a nevědomým. To znamená, že to vědomí se dostatečně zmenší, aby nevědomí, kde je ta hřivna, do něj mohlo začít volně proudit a ten člověk začne být celistvej. A možná, že to je přesně to, o čem mluvíš ty, že zkušenosti, které má nastřádaný, nemusí si je jako konkrétně pojmenovávat. Ale oni k němu dotečou v podobě nějaký vibrace, v podobě nějakého nevědomého poznání, který jaksi jeho činí zralejším. Já jsem si vždycky představoval teda stvořitelskou sílu jako toho nejlepšího z těch alchymistů, který tímhle způsobem v klidu krouží, možná po nějaký spirále nebo šroubovici, postupuje a nechává vlastně zrát ty bytosti. V tom, jak dozrávají, tak potom jsou samozřejmě lépe připraveny na to procitnutí. No. Samozřejmě, že jo, tady člověk by tak strašně rád jako měl nějaký ty představy o té budoucnosti, ale mě v poslední době připadá, že nejlepší je se soustředit na přítomnost. Hovoríš, že jako ta moudrost, ta zkušenost by se hromadila v tom nevědomí a člověk by měl spojení, tak tam by čerpal tu, že by už jsme neopakovali. No a jsou také indicie, že teda sa niečo možno niekde hromadí v nejakom morfogenetickom poli alebo niečo by to. A tiež sa ja točím veľmi okolo tej otázky, že musíme znova nadviazať, obnoviť ten dialog s tou druhou stranou, akoby toho, to čo boli bohovia kedysi, že ten dnešný človek stratil kontakt. To znie úplne, tak už sme to hovorili, ale to začne byť zaujímavé, až keď sa to dá do konkrétnej polohy veľmi. Ale vy tam vlastne, tam ako zaznelo, vy ste povedali, že znova obnoviť spojenie s tým duchovnom, či čím, ale vedome, dobre som to zachytil, slobodne. Na základě ne svého rozhodnutí svobodného, ale jednali na základě vůle Bohu. A teďko, kdyby teda po nějakých x stovkách nebo tisícech letech jsme jako civilizace, jako lidstvo mohli dospět k tomu, že na základě zkušenosti bychom měli oklikou se vrátit k tomu, nebo mohli se vrátit k tomu duchovnu a jakoby naslouchat i těm bohům, a využít toho svého svobodného rozhodnutí, ale už na základě této zkušenosti. Asi nějak takhle jsem to myslel. Mysleli jste to tak, ano, a já to tak myslím, to, co mluvil s tím oblukom, že kedysi jsme vnímali božstva, ale neboli jsme voči ním slobodní. Vydobili jsme si vlastní individualitu, ale ztratili jsme spojení a teraz se máme vrátit znova k tomu spojení s tým širším nejakým vedomím, ale už ako so zachovaním slobody vlastnej osobnosti. Čiže a to súvisí s tou novou schopnosťou, že ja sa viem rozhodnúť, kam zamerám pozornosť. Lebo predtým to bolo to, že ten jak keď otvoríte Iliadu alebo Odiseu, tak tam je to tak, že oni sú psychické automaty. Proste tam Odysseus niekam ide, objavuje, počkaj Odysseus, objavuje sa tam Athena, nechoď tam, choď hentam, on ju posluchne a tak. Čiže on si nevyberá, čo bude robiť vlastne. Agamemnon je najvyšší veliteľ všetkých vojsk. A pýtajú, že on sa nemá na koho vyhovárať a pýtajú sa ho, niečo tam urobil a on hovorí, čo ja za to môžem, bohovia majú asi nejaké zámery, že som to urobil. Tak kto mu to, jemu nikto nerozkazoval, ale proste oni, že cez o mňa pôsobia nejaké sily a bohovia asi vedia tie vyššie inteligencie, že čo tým chcú dosiahnuť, mňa sa nepýtajte. Takže to fakt takto bolo. A ten vývoj je naozaj, to tak predstavujem, že my si ideme vydobiť teraz vedomý, slobodný vzťah späť k tomu neviditeľnú. Alebo že mali by sme, že to by bola tá úloha.
Ano, ono by to vlastně mohlo připomenout, ten, já to mám rád ten příklad, který často uvádím, že z ráje jsme utekli jako děti, protože jsme moc nechápali, co to vlastně je, ale můžeme se do něj začít vracet jako dospělé partnerské bytosti. To je vlastně to, co by bylo jakýmsi teda i pomyslným ideálem. Ale ono na něj něco skutečně. Už jenom to, jak vy formulujete tu otázku, se mi moc líbí, protože z toho cítím jakoby silný vědomí. Jo? A jestliže jako nastupující generace, někdo z té nastupující generace je schopný takhle artikulovat ty myšlenky, tak to je vlastně velmi nadějný. Má ještě někdo k tomu další poznámku nebo otázku? Hned k vám přijdou se štafetou. Se štafetovým kolíkem. Ďakujem pekne. Toto sú nesmierne inšpiratívne slova, hlavne o tej sinusoide, ako v podstate v rámci tej duality, v rámci tej polarity sa my preklápame zľava doprava, ako keby tie princípy hemisféry alebo tie gendre 2. V každom prípade ja trochu vidím, že to, čo bolo ako keby možno naľavo s tými bohmi, treba z antike, tak to je teraz úplne analogicky napravo. Ja sa treba cítim ako ten Odysseus v Bile, keď prídem a nestrčím do toho automatiku na dezinfekciu ruku, tak taký ženský automatický hlas zrieve stop. A teraz niečo začne rozprávať, alebo ten automatický ženský hlas vo vlaku. A to všetko sú vlastne tie externality, ktoré sme si my ako nahrášky tých božstiev vytvorili, ale oni v podstate fungujú úplne analogicky. V podstate veľmi analogicky nám v tej každodennosti berú tú našu vlastnú tvorčí vôľu v tom nejakom zautomatizovanom svete. A berú nám tú našu vlastnú kompetenciu. A čiže keď už sme my ako Európania zanevreli na tie božstva, tak sme si ich znovu urobili v inej forme. Tou svojou tvorčou silou, ale fungujú v podstate nesmierne podobne. A to, ako sa my na tom tachometri preklápame z tých podôb, tak to je vlastne to spoznávanie toho, že aha, toto je protiklad tohto. Že toto, že mi niekto berie moju slobodu v tom, čo ja cez deň robím, alebo jednoducho čo, ako, kedy, kde robím, tak to mi možno spustí presne tú vnútornú tvorčiu silu, že takto to nechcem a chcem to takto. A to je vlastne v podstate to veľmi dobré. To nie je nejaký úpadok, keď vidím trebárs ako toho červa v hlave ryby, že niečo odporné, niečo, čoho sa desím, niečo, čo mi napríklad berie moju silu alebo mi spôsobuje utrpenie, nejaká totalita alebo podobne, tak to je presne to, ako sa ja cez kontrast môžem naučiť, ako by som chcel ten svoj život tvoriť. Takže to v podstate nie je nič, čo by človek mohol, aj kreatívny človek, ten, ktorý chce vkročiť do tej tvorčej sily, to, že prežíva nejaké utrpenie, že mu niekto napríklad berie tú silu, tak to je jednoducho veľmi krásny podnet vstúpiť do nej a zobrať si ju naspäť. Aspoň teda skúsiť. No. Takže ja by som to nebrala ako nejakú, že to značí úpadok alebo niečo práve že tragické. Keď vidím, konfrontujem sa napríklad s tou temnotou. To je v podstate spoznávanie svetla. No, hovoríte dobre, významné veci, ja to inak to dopoviem, že ten, ja som hovoril, že vývoj nie, že bude, ale že mal by byť tá špirála, že predtým to bolo tak, že ako keby sme ľudia boli duševne automaty, že boli vnútorne videli bohov a boli neslobodní voči tomu. A teraz vlastne sme niekde akoby v tej medzifáze a teraz ale ten vývoj ďalej nepôjde automaticky, ale pôjde už podľa slobodného rozhodnutia jednotlivca, čiže buď bude vzostup k tomu, že ja si vydobijem späť vzťah k duchovnému svetu slobodne a to vlastne ten duchovný vývoj, že práca na sebe a že sa budem rozvíjať. Ale tu hrozí opačné, že ľudstvo sa ide rozdvojiť a ten, kto nebude nič robiť sám so sebou, tak ten pôjde ďalej dole po tej špirále a tam sa rysuje taká budúcnosť, že ako keby tie
tie technologické napodobeniny tých bývalých bohov budú vonku, okolo nás zase, a budú vám rozkazovať a vás akoby dirigovať. A čas ľudstva smeruje do neslobody, kde budú napojení na prístroje. A toto je také rýchle a také desivé, že vlastne tuto tí kapitáni priemyslu rozprávajú o tom, že v priebehu ešte za našich životov, že v priebehu pár desaťročí už ľudia budú napojení, na mozog bude napojený na internet. Teraz je to tak, že všelijako nás dirigujú tie prístroje. Že keď sa tým nechám ovplyvniť a dobre hovoríte, že môže mi to len tak pripomenúť, že čomu čelím, že čo musím rozvinúť v sebe nejakú schopnosť, aby som sa nenechal. Lenže keď už toto strojovatenie zajde tak ďaleko, že bude priamo mozog napojený na káble a takto, tak to sa stále ťažšie z toho dostanete, keď začnú robiť kyborgov a neviem čo, toto už je, oni o tom rozprávajú akože hotová vec, že to už sa to robí, už sa dávajú čipy do mozgu, kde neviem, tam menia emócie ľuďom a tak ďalej, tak nebo veterán má depresie, tak mu dajú do mozgu elektrický čip a vypnú mu tú depresiu, že aby nemal zlý pocit a tak. A je zase v poriadku. Ale týmto sa mení na nejakého kyborga človek, kde úplne stratí slobodu. A keď budete na tých gombíkoch všelijakých, nejaká umelá inteligencia vám bude posielať myšlienky, tak už si predstavte, že jedného dňa sa z toho už nedostanete. Už sa nerozhodnete, že idem tomu čeliť proste. No a to je normálny horor, že oni to vychvalujú, že aké to bude fantastické a prezentujú to tak, že v priebehu 30 rokov sa z tisíc násobí inteligencia človeka. A prečo? No lebo budete napojení rovno na internet, do mozgu a na internete je 100 tisíckrát, ja neviem, miliónkrát viac pamäte, než v mozgu. Čiže oni miliónkrát viac informácií. Je tam, neviem, 100 tisíckrát väčšia výpočtová sila, viac operácií za sekundu. Čiže budete 100 tisíckrát inteligentnejší. A bude stačiť to, že vy pošlete, iba zadáte tú otázku na sieť a vám príde do hlavy rovno hotová myšlienka, hotová odpoveď, ktorú iba vykonáte a budete strašne múdri. Lebo tá sieť za vás určite urobí múdrejšie riešenie než vy s omedzenou hlavou. A že aké to bude fantastické, ako budeme nesmierne inteligentní. Pritom človek už dnes vidí, aké sú blbosti na tom internete. No, ono, ja neviem, jestli si... Ale toto, normálne, to je tá vízia toho, že bude... A to už je realita, lebo niektorí ľudia už teraz sú napojení na Facebook. A u nás robili vedúci, niečo demonstrovali. Ja viem vždy, prečo demonstruje, že proti komu, že vieš, kto to je, čo chcete. A on nakoniec v podstate to bolo tak, že ja neviem, že mne povedali, no kto ti povedal? A nakoniec tam bolo, že no ja sa hodím na Facebook a že čítaš niečo iné, nejaké porovnávaš si informácie, noviny. Nie, že ja zapnem Facebook a že Facebook ma už hodí kam treba. No ale právě... Bubliny prostě. Mě k tomu, já se omlouvám, že takhle do toho vstupuju, ale mě k tomu napadá a připadá mi to vlastně úžasný, že to takhle líčíš, že je vždycky samozřejmě nejpodstatnější na tom najít ten kořen toho omylu. Jo, ten kořen toho omylu, protože právě ono to je nesmírně matoucí v těch jevech, ale... Možná, že někdo si představuje, že inteligence znamená množství informací. A možná, že zapomněl, že skutečná inteligence velmi úzce souvisí s kreativitou. Že nevím, jo, když mluví, já miluju ty pokusy, já vím, že oni půjdou určitě dál, že jo, ale třeba když se umělá inteligence překládá z češtiny do angličtiny a zase zpátky dělá se teda ten pokus, že jo, tak dělali ten pokus, myslím, s větou sejde z očí, sejde z mysli. Ona to přeložila do angličtiny a potom zase zpátky do češtiny přišlo slepý idiot. A
Ale tohle je vlastně přesný obraz. Já vím, že oni v tomhle půjdou dál, jo? Že to nebude tak nápadný, jo? Ta nekreativita. Ale stále bych řekl, že člověk, který je nějak kreativní a který zůstává v kontaktu se svojí kreativitou, tak nemůže nikdy si to splést, jo? Jako s inteligencí. Tohleto, jo. Bůh ví, jak to je. Možná, že to je celý taková zajímavá hra, kterou tady... Ale potrebuješ vedieť, čo je inteligencia, čo je kreativita, ako vyzerá skutočný človek. Čiže ty potrebuješ mať víziu, pravzor toho skutočného človeka, aby si zbadal, že sa deje niečo iné. Vlastne, keď to nemáš, tak ty si myslíš, že je všetko to, čo má byť vlastne. Jo, jasne, to ja tomu říkám kalibrace, že jo. Musíš mít nejakú kalibraci. A kde ji vzít? Jo, ona určitě leží ve světě archetypů, nepochybně tam, kdy se člověk jako naladí, tak tu kalibraci získává asi snadněji, ale jinak je pravda, že ve světě, který se tímhle způsobem mění, to je... Já bych k tomu řekl ještě jednu věc, mě to připomnělo, myslím, jestli znáte toho věci, který se jmenuje Brandon, se hodně jako zabývá takovýma těma srovnávacíma studiema těch zvláštních informací. A on teďka poskytoval zprávu o tom, že zkoumají fenomén únosu mimozemšťanů. Nebo respektive těch, kteří byli uneseni mimozemšťany. Jo? Jsou to prostě fenomény, které by se taky dali zařadit mezi duchovní fenomény. A oni z toho extrapolovali, řekněme, jako smysl nebo důvod, jo? Jestli ty mimozemšťani k tomu mají nějaký důvod. A ten Brandon říká, a tom se mi zdá, že souvisí přesně s tím, o čem ty jsi mluvil, že oni, když se to hodně zjednoduší, jo, samozřejmě ze všeobecní, takže ta jejich zpráva je, vy jste vlastně naše minulost, my jsme ti, kteří se vydali tou cestou těch technologií, to znamená logiky, chladného úsudku, nenarušovanýho ani emocí, ani nějakýma pocitama. A my vám přicházíme říct, nedělejte to. Prostě to nedělejte. Je to chyba. Nám teď chybí emoce, nám teď chybí city, nám teď chybí srdečnost. Jo? My jezdíme za váma na takový exkurze, jako kdyby jsme si říkali opicím vlastně v jistém smyslu, ale ty opice nás výrazně předstihují ve schopnosti se radovat, ve schopnosti milovat, ve schopnosti mít něco citového. A právě to, co říkal Emil, to oni taky říkají, může se to změnit během jedné generace. Během jedné jediné generace se může překročit ten Rubikon, z něho už potom není návratu. To je, v tomto smyslu je to samozřejmě nesmírně zajímavá výzva právě k těm samostatným a svobodným úvahám a k tomu, do jaký míry člověk teda chce se nechat ovlivňovat. Já jsem byl v šoku, když mi inteligentní mladá dáma vzdělila, že se těší, až bude mít ten počítač v tom oku. Že si bude moct takhle fotit jako všecko vlastně. A že se na to těší. Já třeba ne. Se to netěším. Já si voči tomu robím někdy, když už nevím, že čo, tak je také humor, že dopredu anticipujem tie, lebo to, keď som tu umelú inteligenciu robil, tak to sú humorné situácie, to aj vtipy sme mali, že jak tá inteligencia je neinteligentná všelijako. Bol mi dobrý vtip, bol, kde to vystihovalo, že aký je rozdiel medzi človekom a umelou inteligenciou, že máš na výber dvoje hodiniek. Jedny stále stoja a druhé chodia stále 5 minút pozadu. A že ktoré si vybere človek? Tak si zoberem tie, čo chodia stále pozadu 5 minút. 5 minút si prirátam a mám hodinky. A to je tvorivá odpoveď, že ja niečo urobím a mám presný čas. Ale odpoveď počítača je, že tie hodinky, ktoré stoja, sú jednoznačne lepšie, pretože ukazujú presný čas aspoň dvakrát do dňa, zatiaľ čo hentie nikdy. A to je síce logicky pravdivá odpoveď, ale je netvorivá a není na nič.
Ale ja som niečo prerušil iné, že som zabudol, čo som začal hovoriť. Bo to je práve tá alchymia prirátavať si tých 5 minút. A to je tá schopnosť rozpoznať, čo mám urobiť s tým, čo sa mi deje v živote. A to je práve, asi je celá tá hra, ak má byť iba o jednej veci, tak možno podľa mňa teraz nadobúdam dojem, že o tom triku, že rozpoznať, kedy sa mám rozhodnúť niečo urobiť s tým, čo vidím a čo sa mi deje. A nielen tak sedieť. A já zase mám takovou představu přesně v souvisí s tím, o čem vy mluvíte, že na této době je opravdu jako nejlepší, co já na ní vidím, je, že jaksi ta nekreativnost a jistý druh, možná by se tomu klidně dalo říct demence, protože jsem optimista. Demence totiž předpokládá, že tam předtím něco bylo, co se ztrácí. Jo. A je to vidět, je to markantní, jo? Je to víc a víc markantní. Je to jako naprosto zřejmý a jak říkám, co jsem řekl rovnou na začátku, já to považuji za nejlepší, co nás mohlo potkat. Neboť ta volba, kterou každý činíme, který hodinky si vyberem, je čím dál vlastně jaksi nápadnější. Jo, není to tak jako jemný, možná přesně, jako když člověk zvažoval, ke komu se vlastně přidá v době totality. Ne, teď už je to vlastně jako celkem jasný. Jo. Já mám fakt kamaráda, je to můj kolega, psycholog, ten prostě nemá ten mobil, nemá ho prostě. Nemá. A nebude ho mít. A když s ním chcete komunikovat, tak mu musíte napsat mail. Má pevnou linku domů. Někdy ji zvedne. Když si vzpomenete na Samuel Beckett, jo? Pro mě jeden z nejkreativnějších lidí, když potom sledujete vlastně jako, co, životopisy kreativních lidí, Samuel Beckett prostě ve zralém věku měl taky telefon, který zapínal na 10 minut denně, po každý jinou dobu. Byl v kontaktu. V kontaktu byl. Prostě. Možná se mu někdo někdy i dovolal, že jo. A když potom jdete ještě dál, tak zjistíte, že jo, Samuel Beckett, autor geniální hry, nebo geniálních her, jo, mimo jiný je to Čekání na Godota, a teď prostě na tu jeho hru přišel dramatik, který, Borges, myslím, že se jmenoval Borges, a on byl nevědomý. On ztratil během života zrak, dřív ho měl, pak ten zrak ztratil. Přišel na tuhletu premiéru Čekání na Godota a Borges se vyjádřil kriticky k té hře. Řekl, že hra je to trochu divná, už se furt na někoho čeká, kdo nepřijde. A Beckett mu vzkázal, tato hra není pro slepce. A v tomto smyslu bych řekl, že kreativita je nesmírně zajímavá, protože jaksi víc a víc se rozevírá v současnosti ten rozdíl mezi tou bezduchostí, která už si ani nemůže hrát na nějakou duchaplnost, protože tam prostě není. Jo, tam, jak říkám, demence je kompliment. Předpokládá, že tam předtím něco bylo. Ale už tam teda opravdu není prakticky nic. Jo, a já to miluju. Já občas opravdu pro svoje potěšení si pustím třeba zprávy, ale tak 5 minut stačí, jo? Pak už je to nebezpečný, pak si vás to přeladí a začnete to brát vážně. Ale pro to potěšení, pro to pobavení prostě z té úplné bezduchosti. Nádhera. Beckett by jistě tuto dobu velmi oceňoval. A myslím si, že by telefon zapínal na 2 minuty denně. Tak pomalinku se nachylujem, nebo teda čas je pokročilý, jo, samozřejmě nikdo vás nevyhání, ale pojďme ještě zkusit doladit tu společnou debatu. Chce ještě někdo štafetový kolík? Tam vzadu mám dojem, že někdo. Tak
Já moc děkuju, úplně jsem blažena. A já jsem se chtěla zeptat pana Páleše, jak hluboko on zmapoval ty své cykly, jo? Jak hluboko do historie. Jestli se třeba nepotkáváme s nějakým jako daleko větším cyklem v této době, kdy to vypadá, že ta individualita už se tak vlastně vyčerpala, že už zase toužíme právě po tom spojení a že i vlastně jakoby ten hlavní vliv, co tady dneska je, vyvolává třeba ty ostrůvky, že jo, ta pozitivní deviace, což já třeba opravdu vnímám, jako že spousta lidí tím, že vyráží zpátky do přírody a třeba i to, co se děje ve školství, tak jako vyvolává obrovský tlak vlastně na ty lidi sami se k tomu postavit a něco udělat. Takže vnímám, kolik vzniká alternativních škol, lesních školek a tak, což vede, že jo, zase k tomu vzdělávání a takový jako vlastně prostor pro pochopení, že jakoby v té... že to, co mají třeba ty národy na východě, tak vlastně jakoby ta vlastně ten kmen, jo, že tam vlastně ta individualita není taková, že tam ty lidi jako jsou daleko víc propojení. Takže to přichází i sem. A do jaké míry třeba tady tahle ta vlna může ovlivnit tady to globální, jako kde vlastně není moc to pochopení, jako kdo jsme, jako že tady prostě žijeme na té planetě, že tady máme nějaké zdroje, že nejsou úplně nevyčerpatelné a takové souvislosti, které si jako pokládá už trošičku vědomý jedinec. Tak jestli tohle z toho vědomí, i když je jako v omezené skupině, třeba nemá sílu ovlivnit ten nevědomý dav nějakým jenom zahuštěním v kolektivním poli, že se tam prostě přinese něco vyšší kvality a zabarví to pole tak, že ovlivní pak i ty, kteří jako sami nic neudělají. Děkuji. Já jsem zmapoval ty cykly, pokiaľ mi dovolili údaje. Pokiaľ víme, čiže každou historii, alebo i prehistóriu, pokiaľ jsem mal historické údaje alebo archeologické údaje, tak jsem se to snažil spracovat, pokiaľ to jde do čiže nějaké tisícročia, alebo aj viac, tá archeológia potom dozadu. Samozrejme, podľa tých duchovných predstav sú tu cykly rôzne, ešte obrovské cykly, ale tie nemôžem nejako overiť, lebo môžem overiť iba pomocou tých nejakých známych údajov. Ale potom sa pýtate vlastne, že či je tu ten nejaký zárodok tej zmeny. Je tu tá potreba, nejaká túžba, niekto spočítal, že tých všelijakých neziskových organizácií, ktoré chcú niečo buď kultúrne, prírodne, alebo niečo, že to sú 2 milióny, alebo koľko, že vlastne ako keby je tu nejaká potreba na celom svete niečo zlepšiť. Ľudia nejak sú si vedomi, že všelijaké aké problémy máme. Ja zvlášť som vždy hovoril, že v strednej Európe, že my máme poslanie, že my sme v nejakom takom optime medzi východom, západom, kde máme namiešané nejaké vlastnosti, aj ten kolektivizmus, aj individualizmus, aj že my by sme mali, tu by sa malo niečo stvoriť, niečo, čo by malo byť vzor aj pre iných. Lebo moc na východe tam sú príliš, neviem, buď kolektívni, alebo v Rusku tam stále, tam majú duchovno také blúznivé. Oni proste si vymýšľajú všeličo. A v Amerike zase tam je tá tendencia už k tomu nejakému tej mechanizácii ku hmote. Že ja tvrdím, že my by sme tu mali niečo stvoriť, že sa čaká na nás, ale vidíte, že nejak to nestačí, aj keď sú tu snahy, a že niečo chýba a ja som presvedčený, že nie je rozhodujúca kvantita, ale kvalita, že nejde o to, že koľko, ako ja som to niekde tak raz povedal, že nie, to nie je ako nosenie, že kvapky do mora, ale iskra v kope sena, že stačí tá kvalita a všetko to chytí, ten oheň. Lenže to by tá kvalita musela byť.
A ja tvrdím, že to, že napríklad sa nevedia medzi sebou dohodnúť tie rôzne hnutia, tí duchovní učitelia, no tak to je známka toho, že to nemajú akoby obsahovo kvalitné, že nevedia spolupracovať, že vlastne keď sa zídu, tak sa... Preto som povedal, že dialog je vzácný, lebo ja mám pocit, že sa ani nerozprávajú medzi sebou. Že každý si robí niečo svoje a keď sa stretnú, zistia, že sa nedorozumejú, že každý to vidí inak. A jak má dojsť k niečomu, keď nevieme spolupracovať a nemôžeme spolupracovať, pretože nemáme vôbec spoločnú víziu. A takže ja od začiatku, čo som mal ten časopis na tom, akoby kvôli tomu to robím, že akoby hľadám niečo v duchovnej oblasti, v takom prírodovednom duchu, z ktorého ja som prišiel, ako keď v prírodnej vede tam platí niečo objektívne spoločne, že tam keď sa zídeme, tak môže mať trochu iné názory, ale musíme sa vedieť dohodnúť, ja neviem, že platí niečo v chémii, fyzike. A že ja som cítil tú potrebu, že my musíme objaviť niečo ako, že aj v tej duchovnej oblasti je niečo ako keby objektívne alebo intersubjektívne, že čo platí aj pre teba, aj pre mňa, aj pre iného a bez ohľadu na to, či ty si to páči, nepáči, či to želáš, neželáš. A že keď vyvinieme túto schopnosť duchovného poznania, tak ako vieme v prírodných vedách mať poznanie, a môže byť omylné a neviem čo, ale viac menej sa dokážeme zhodnúť na veľa podstatných veciach, tak potom môžete spoločne postaviť most, ktorý nespadne a postaviť nejakú fabriku a doletieť na Mars. A že my potrebujeme duchovné poznanie, ktoré bude naozajstné poznanie. Čiže keď to dvaja spoznajú, tak bude to približne to isté. A nie, že každý si rozpráva svoje niečo a vlastne sú to fantázie. A jak v populárnej ezoterike, že tam vlastne si to sa ľuďom iba sníva, to si každý iba predstavuje. To 90% je to iba fantasmagória. No jak by to mohlo fungovať? Čiže ja hľadám to pravdivé v tom duchovne, nejaké zákonitosti, ktoré keď spoznáme a spoznáme ich spoločne, tak bude konečne spoločná reč a spoločná vízia a spoločne povie tu 200 ľudí, že no áno, máš pravdu, je to takto a mali by sme to naozaj urobiť toto. A začneme to spolu robiť. Ale nie, že na druhý deň ráno už bude, že je to opačne a tak. Proste mne prídu, ja mám všetkých poslucháčov, mi príde, že pán Páleš, to je, ja som úplne nadšený, to je geniálne, ja to vám tak to rozumiem a to vy veľmi múdro hovoríte. A o týždeň mi napíše, ja teraz som u svedkov Jehovových a tí hovoria úplne to isté, čo vy, že geniálne. A tak vtedy si uvedomím, že nič nerozumel. Čiže to, my v tej duchovnej oblasti je úplný zmetok, lenže v tej duchovnej oblasti máme to, čo nám chýba, že čo je vlastne, sú hodnoty, čo máme robiť, čo je dobré, čo je pravdivé, čo je správne, čo je spravodlivé. V tom máme úplnú subjektivitu. Jak by sme mohli spolupracovať, keď nevieme ani na čom? Veď nedá sa uskutočniť niečo, môžete iba keď najprv máte myšlienku, že čo chcete uskutočniť. A jeden nemôže sám nič, musí byť to musí spolupracovať veľa ľudí, aby sa dalo niečo urobiť. A nám chýba vôbec tá myšlienka spoločná. A preto ja robím celú tú moju ako keby angelológiu, že nájsť ako Platón nejaké pravdy, ktoré sú naozaj pravdivé a nie, že ja to tak cítim a mne sa to tak snívalo, ktoré by umožnili spoluprácu na niečom dobrom, na niečom ideálnom. A až potom, že my keď nebudeme mať duchovné poznanie, nebude žiadna spolupráca. Zbytočne je, že my si želáme, ten nech je svet lepší. No nebudeš, ani ty to nebudeš robiť, lebo ty budeš tu snívať, že ja si želám, aby svet bol lepší, ale potom ideš do práce a robíš tam podľa materialistických filozofií všetko. Lebo žiadnu inú nemáš. A preto poslucháš to, čo je, lebo nemáš inú víziu. Ale tí banditi a všetky takíto,
No oni majú úplne jasnú víziu spoločnú, lebo oni to majú jednoduché. Poviem, že koľko mi to hodí, pre každého 200 tisíc, tak sme dohodnutí a niečo sprivatizujeme, vykradneme, vytunelujeme štát. Takže oni majú úžasnú, jasnú víziu, jednotu, akčnosť spoločnú, vedia sa dohodnúť na niečom, ale tí tzv. Dobrí ľudia nemôžu nič robiť, lebo oni sa ani nedohodli, nemajú ani víziu spoločnú, že čo. Lebo to je ťažšie, mať víziu dobra. A dnes je tak zložitá doba, že vlastne tú víziu dobra a pravdy nemôžete zobrať jednoducho z Biblie. Nie, že by to nebola večná pravda, ale to sú tak, že ja som kresťan, my máme desatoro, my vieme, čo treba robiť. Tak dám potom otázku, že no tak máš tam v Mojžišovi, že nepokradneš. No, tak. A no to bolo v čase, keď pokradnúť znamená, že si zobrali mešec strieborných niekomu. A teraz mi povedz, či Medzinárodný menový fond kradne, alebo nie. A tak a môžete v tej Biblii hľadať a není to tam. Čiže my vlastne musíme znovu, my sme stratili tie základné hodnoty a nevidíme ich. A keď neviete, tak nemôžete sa ani rozčulovať, ani nemôžete súdiť nikoho, lebo vám ten druhý povie, a čo, podľa mňa som nič neurobil. Jak vieš, že som urobil niečo zlé? A vtedy ľudia sklapnú, a no tak čo ja viem, jak to máme vedieť, a všetko je relatívne, a to sa asi nedá vedieť, a tak si môže každý robiť, čo chce, lenže nie, ja tvrdím, že to má následky, keď je to nesprávne. A možná, že to je jeden z důvodů, takhle jak jsi mluvil, tak jsem si uvědomil, že my nemůžeme nikomu říkat, co má dělat nebo co nemá dělat, ale já jsem jednou mluvil s jedním hercem, Slovákem, a on mi řekl, víš, kde se potkává Západ a Východ? Na československých hranicích. Tam se potkává. Slováci už reprezentují Východ. Češi už reprezentují Západ. Kdyby mi to řekl nějaký Čech, tak to neberu vážně. Ale říkal to moudrý Slovák. A podívejte se, tady se potkává Východ a Západ a prostě spolupracuje. Já si myslím, že to je asi to, jo, že člověk se může ptát, co by jsme měli dělat a kdo by měl co dělat a nejlepší je to udělat. Já jsem velice šťastný, že jsme se tady takhle sešli a že vlastně nemám pocit, že bychom měli potíž spolupracovat. A možná, že to je v tom, jak ty říkáš. Když dojdeš, protrpíš se k nějakému poznání, tak to poznání je natolik závazný, že ty ho nadřadíš svýmu egu, který by říkalo něco jiného. Protože já vždycky tvrdím, poznání je to, pro co jste ochotný žít, ale pro co jste ochotný i umřít. To je poznání, je závazný. To ego se před ním skloní. Před skutečným poznáním se ego skloní, protože ego oproti poznání neznamená vůbec nic a je fakt, že poznání je objektivní věc, protože každý v těch dějinách, kdo k němu dospěl, tak vám řekne, že jediný, co má smysl, je dobro všech. A nebude vám vysvětlovat, co je dobro, protože to přece každý chápe. Když se ptali v antice, proč neukazovali zlo, neukazovali násilí, tak ty dva argumenty jsem se dočetl u Platona, jsou famózní. Prostě za A, když ukazujete násilí, tak ho musíte vytvořit, abyste ho mohli předvést, tak ho musíte udělat, proto se to nedělá. No a za B, zlo všichni dobře znají. To je Platonův argument. Zlo známe všichni. Nemusíte nikomu vysvětlovat, co je zlo. Možná, že s dobrem je to komplikovanější, ale pravděpodobně to bude to, co to zlo překonává. Jo, proto k němu člověk vlastně cítí vnitřní lásku, protože možná ho nezná, ale já tvrdím, že tak, jako všichni známe zlo, tak všichni velmi dobře známe dobro. Jenom si na to musíme vzpomenout. A k tomu teda asi fakt musíme mít ten důvod. Pro mě dneska klíčové slovo je procitnutí. Já tam vnímám jako klíčový vlastně. To procitnutí, jo, k té zodpovědnosti, k té svobodě, k té lásce. To procitnutí vlastně. Ještě jsem měl dojem, že vzadu někdo se hlásil. Je to tak? Jo.
Dobrý večer. Já mám konkrétní dotaz na pana Páleše. A sice, jestli je nějaký příslib nebo naděje, že v dohledné době vyjde třetí díl vaší angelologie o Archandělu Michaelovi, protože tady s přáteli na to netrpělivě čekáme, protože máme za to, že jelikož se nacházíme dle vašich výpočtů v té sluneční době, který je vlastně signovaný tím Archandělem Michaelem, tak říkáme si, že jestli máme využít dobře ten sluneční impuls vlastně k té svobodě a k tomu, jak říká pan Pierre Lachaise, i k procitnutí a vůbec k té duchovní, k tomu pozvednutí duchovnímu celého lidstva, tak v té vaší knize věříme tomu, že tam bude strašně moc podnětných impulzů k tomu, nebo ale zároveň i takových upozornění na to, jak by se to dalo vlastně i celé pokazit. Takže velice na to čekáme a tímto vám chceme i poděkovat za to veledílo, které jste stvořil v těch dvou dílech té angelologie. A děkujeme. Děkujem. No, já těž na to čekám už dlouho. To je jako na kostole práce. Já už mám hotový celý text, už pomaly končím aj korektúry jazykové, ešte ma čakajú ilustrácie. Už som slúbil, že už tento rok to určite musí byť, ale aj keby som to náhodou stihol, už mi to nestihnú vytlačiť pred Vianocami, ale už je to naozaj blízko, lebo už robím v podstate, už text je hotový. A no, 10 rokov píšem jeden diel a sa mi zvyšujú tie nároky vnútorné, že ako to chcem mať poctivo a do hĺbky, ja inak to nechcem. Takže bude zase lepší než ten druhý a než ten prvý, ale úmerne tomu som musel ako na tom pracovať akoby do hĺbky. Ale bude celý o Michaelovi a tým pádom celý o tej problematike súčasnosti. Všetky tie problémy aj sú tam. To je to aktuálne dianie. Já si kladu jednu poslední možná otázku. Řekli jsme tady všechno, nebo všechno jsme určitě neřekli, ale načetli jsme ty hlavní věci, které jsou tou komplikací třeba pro to dosažení nějaký harmonie společný? Myslíš jako, že tak společenský, současnosti? Či, no ano, tak my jsme tady o tom mluvili, že jo? A ty to zkoumáš, ty tam možná trochu vidíš tím svým filtrem jakoby do těch možností, těch potencialit. Je ještě něco, co by třeba bylo, co by stálo za to připomenout, na co, vůči čemu bychom měli být třeba víc bdělí? No, ono to je 550 strán. Nevím, že z kterého konca, lebo to je taký kruh, taký jeden, taká gula, kde všetko so všetkým sa navzájom vysvetluje a člověku to dochádza, až keď s tým pracuje tie významy. Takže neviem, že čo by som, z ktorého konca by som na to išiel. No, uvidíte. Niečo už som trochu, napríklad tú postmodernú, a to som mal reláciu minulú zimu, to je na mojom webe, na tom Sofia.sk. Nejaké kúsky, vlastne to je jedna kapitola z knihy, ale celý ten postmoderný relativizmus a subjektivizmus a vlastne som sa snažil dopatrať k tomu, že čoho je to tieňom a k čomu nás to vyzýva a ako z toho von a prečo to je takto. Tie novodobé bláznovstvo, čo sa tu vymýšľa, že my nad tým žasneme, že čo to má znamenať. A že to všetko má nejakú svoju vnútornú logiku a ako tomu čeliť. V podstate rozvinutím, to celé to je vízia toho aniela slnka, že keď my rozvinieme ten archetyp, tak tým zmizne úplne všetky tieto šialenstva zmiznú, ako keď zapalíte svetlo, tak zmizne tieň. To je len tým. No, a ten, alebo to poviem, že ten, čo je archetyp slnka, lebo to musí všetko, aby človek to mal živé, to musí z rôznych strán to pochopiť, že nedá sa to takto, že iba abstraktne nejaké pomenovania si prečítam.
U Junga je to archetyp hrdinu. Mm-hmm. Že prostě hrdina, to je slovné spojenie, že slunečný hrdina. Hrdina je ako slnko. Ja som zase tých všetkých tých najznámejších slnečných hrdinov, čo som len mohol pozbierať zo všetkých kultúr, som pozbieral a dal na časovú os. A vyjde vám ten, čo? Rytmus toho archaniela slnka. Pekne, to je od Gilgameša, najstarší slnečný hrdina, to je 5000 rokov dozadu, až po dnes Superman, treba. To je fiktívny, ale však to je jedno. Proste ten obraz, ten mýtus v novej technickej podobe kvázi, ale však Superman žije zo slnečnej energie a takto, že to máte len premenený ten sen toho o tom, o tej našej úlohe, že máme byť slneční hrdinovia teraz. A dobre, môžem toto povedať k tomu, že k tej dnešnej dobe, že ale v tej podobe takejto toho snívania, že fantazie a takto, vlastne to ešte nie je plodné, že každý ide na pána prsteňov a niečo to hovorí jeho duši, že toto mňa ma to oslovuje. To sú archetypálne obrazy, ten Tolkien to perfektne urobil. No ale keď sa pred kinom opýtam, že no dobre, ale prečo ty si v tej armáde tých škretov a nie si na tej dobrej strane, akože v realite? Tak vlastne ten človek povie, že čo, akože ja som medzi tými škretmi? Nohama nie si? A jak to zistíme, že kde ja som teda reálne? Tak zistíte, že vlastne on akoby tak inštinktívne to prežívame, že je v tom nejaká pravda hlboká pre dušu, ale že my to nevieme preložiť do reálneho, konkrétneho, že kde teda sú tí démoni, kde sú tí anjeli, kde to presne sa to deje v tej sociálnej realite. Tak ešte to nemáme preložené a ja sa toto snažím, že to prekladám, že aby sme to presne videli, že ktorá duchovná bytosť pôsobí kde. Za čím? Za akou reklamou a v akej banke a v akej firme. A keď príde za vami nejaký pánko z obleku, s kufrikom a niečo vám ponúkne, tak by že to je Lucifer, to poznám. A že to musíte, to je to rozoznávanie duchov, ten dar, že keby a to sú fantastické veci, napríklad reč tela, to je tá reč tej nočnej stránky vedomia, to čo vie, že to nevedomie, tak my to úplne to nepestujeme a keď ja to veľmi kladiem na to dôraz, že vy iba podľa tých farba hlasu, pohyby, gestiku, rozpoznáte toho ducha za tým, takže vy, verbálny kanál je jedna vec, že napríklad vidíte človeka, ktorý hovorí mier, ja som priniesol Nemecku úplný mier a teraz však on hovoril, že chce mier. A tak však tam máš tam napísané, však to na verejnom, v novinách to máš a tak. Ale keby ľudia vedeli čítať to, čo kedysi v mágii, sa to volalo signatúra tých duchovných bytostí. Takže keby, musím položiť ten mikrofón, že keby videli, že čo on robí, že vlastne vy by ste okamžite videli, keď sme to magické vzdelanie, že toto je marsická, sekavá, rázná signatúra, kde on je úplne posadnutý tým duchom Marsu. A hneď by vám vyvstalo pred očami, jasno vidne, že čo sa stalo za kulisami, že on nedávno podpísal s tým Thyssenom alebo čo zmluví na to, že dostanete nás k moci a budeme astronomicky zbrojiť. Tak to bol jeden z prvých tých zbrojárskych firm, že mu dali im peniaze, keď nemali ani čo jesť nacisti ešte, lebo on slúbil už na tom počiatku, že budú astronomické sumy pôjdu na zbrojenie, na vojnu s celým svetom, ale a on hovorí, že chce mier. A takto, že my musíme cvičiť tieto staré schopnosti, že vy niekto príde, vám hovorí niečo krásne a vy vidíte na jeho nejakej mimike a výraze, že on vlastne má úplne iné úmysly, že on je vedený nejakým duchom, ktorý povedie nakoniec za roky k niečomu, o čom on sám nemá ešte ani tušenia.
On sám tomu neverí a myslí si, že není taký. A musíte vidieť už tú duchovnú bytosť o tej dnešnej dobe som s tými hrdinami, že kým to nie je spojené s realitou takto, tak vlastne my to nemôžeme aplikovať, nemôžeme to uplatniť. A ja toto robím, že vlastne premosťujem stále tie duchovné staré s tou úplne faktickou realitou, proste takou vonkajšou, aby sa to prepojilo, aby sa to duchovno dostalo do života a naopak ten život, keď to nebude oddelené, že niekde bude realita finančná a taká a onaká a potom niekde budeme chodiť do kina na tie duchovné príbehy a není to spojené, tak kým to bude rozdelené, tak sa to nemôže oplodniť, nemôže sa nič zmeniť. Čiže ja prekladám tie do reality, že slnečný hrdina má vlastnosti aké a teraz zistíte, že to sú presne tie, čo sú potrebné preto, aby demokracia fungovala. A prečo nám nefunguje? Lebo nemáme tie, on musí sa nebať, proste mať odvahu, že aj keď mu povedia zabijeme ťa, tak proste keď to nemá, tak nemá čo mať slobodu, lebo je nebezpečný. Musí mať schopnosť rozoznať pravdu od lži, aby nepodliehal propagande. Ak si to domyslíte akoby tú niečo ako mravnú logiku, tak zistíte, že to sú nevyhnutné vlastnosti a bez toho vlastne demokratický systém je omyl a že vlastne k tomu systému patrí určitý typ človeka, ktorý má určité cnosti a to sú cnosti tých slnečných hrdinov a že to je naozaj tak, potom dokážem tým, že ten rytmus demokracie politickej ide spolu s tými hrdinami a že to dokonca začína u toho Gilgameša, ktorý bol prvý známy predseda parlamentu. V starom Sumer bol úplne prekvapený sumerologovia, že ako čo tam boli tyranie, ale zrazu v tom období Michalskom zrazu zistia, že Gilgameš nepovie, že ideme do vojny, ale ide do nejakého parlamentu a tam hlasujú, že ideme, neideme do vojny, jedni sú za, jedni sú proti. Myslím, že to je prvý parlament. Čiže takto proste to ukončím, ale na tých dejinách sa to dá krásne tak nejak, že ja ich používam, tie dejiny, ako taký overovací nástroj na to, že či tie myšlienky sú správne. Lebo človeka všeličo napadne, ale ten duch vedecký je, že tak skúsim to použiť, aby som to otestoval na niečom. A keď to je správna myšlienka, tak vlastne je to ako taký kľúč, ktorý mi umožní pochopiť dejiny, alebo dokonca predpovedať dejiny. Alebo predpovedať, že sa urobia nejaké objavy. A vtedy viete, že tá myšlienka nie je iba myšlienka, ale že ste sa trafili blízko nejakej reality. Já bych k tomu chtěl říct vlastně jenom poslední dvě věci za sebe. Mě na tom fascinuje jedna věc, že ten vývoj tady toho archetypu směřuje k tomu, že původní představa o hrdinovi bylo, že tady je jeden centrální hrdina, který jakoby spravuje nějaký území. Ale zdá se mi, že ono to směřuje k tomu, právě jak to řekl i ten sen, ty jsi král, ty jsi grál, ty jsi hrad, jo? Že těch sluncí bude přibývat a přibývá jich. To znamená, že v tomhletom smyslu, že to jako vždycky s každou tou periodou se určitě mění i kvalita, že jo, nějaký skok jakoby dál jinam. A tohle vnímám, jo. To znamená, že já jsem přesvědčený o tom, že to půjde i touhletou cestou. A nejvíc se těším na jednu věc, jsem mi připomněl. Já jsem to dokonce i navrhoval jednomu chlapovi, který dělal jako televizní nějaký tam tvůrčí skupina televizní, že bych dělal tu elektronickou tušku, ale ne při sportovních utkáních, ale při politických debatách. A že bych vybral z toho třeba 5 minut té debaty a pak bychom si to zastavili, zpomalili, ta tuška by to... Podívejte se, jo, přesně to, jak ty jsi to tady ukázal. Všimněme si, jo, tady třeba, jo, a ono by to mohlo být, protože tam to na té technice je v něčem zajímavý, samozřejmě, kdo umí skutečně dobře meditovat, tak to rozpozná bez jakýkoliv techniky, ale ta technika to ukáže i lidem, kteří tak hluboko v té meditaci nemůžou jít. Zastavíme to na 2 obrázcích a teď si dívejte, jo, tady tomu chlapovi ta maska povolila. Jo, a proč?
protože, jo, kdyby ta elektronická tuška fungovala takhle, to samozřejmě on mě s tím poslal absolutně do hajzlu, jako jemu se to teda líbilo, jo, jemu se to líbilo, ale říkal, to neprojde, tohle ještě neprojde, jak jsem mu říkal, a já se těším na ten moment, kdy toto se stane vlastně samozřejmostí, jo, kdy nebudeme muset o tom takhle... Jako... Že čo to je, to hovoríme o výrazoch tváre? Nejenom o řeči těla, o součinnosti těch energií, jo, kdyby tam bylo 3-4 lidi. Jak oni to ukazují v tom hokeji? Tady ten obránce se vydal touhle cestou, teď měl tyhle ty tři možnosti, tady mohl nahrát, tamhle ten si toho nevšim, zajel za bránu. Jo? Ale tohle by bylo v té debatě. Rozkrytý. Jo? Kdybychom se mohli podívat právě na ty nevědomí, na tu nevědomou tektoniku. Policajti to totiž... Toto je taká praktická vec, ja neviem, prečo sa to ten duch doby, že sa to nepestuje, že napríklad koľko sa riešil ten, že Clinton, že či bol s tou Levinskou, a nikto nevedel. A pritom, keď poznáte tu, že pred 100 rokmi sa to pestovalo, tie gestá a toto, že on vtedy urobil nejaké také gesto, že sa chytil za nos, keď to povedal. A každý, kto to pozná, vie, že to je ako, niečo ako keď u detí je, že skúsite nos, že či klameš. Proste to boli také staré intuície, lebo to je nejako prepojené. A každá časť na tele, každý nejaký vrázka, pohyb, všetko má nejaký duševný význam. A my, že to nevieme, tak on hovoril, že nie. A tak čo? A mali by ste to vidieť, alebo ja neviem, na Reaganovi by ste mali vidieť, že sa usmieva falošne, lebo sa usmieva, tak mu huba ujíždí na jednu stranu. A z toho vidíte, že on sa usmieva iba ľavou hemisférou racionálnou, že mal by som sa usmievať. Ale tá skutočná citová sa neusmieva. A keď si rozdelíte tú fotku na polku, tak dostanete dvoch Reaganov, toho pravého a ľavého. Jeden sa usmieva akože zámerne a druhý má úplne inú náladu. A toto podľa mňa je cvičiť, že tie intuitívne schopnosti, že toto boli tie aj súčasťou jasnovidnosti tých takých majstrov, že to hneď, že im to hneď videli. Ale zaujímavé na tom je veľmi aj to, že my to podvedome vieme a nevieme si to pomenovať, ale tušíme to, lebo to podvedomie rozumie tie reči tela. A já jsem přesvědčený o tom, že v nedaleké budoucnosti, 200, 300, 400, 500 let, bude aura to, co dneska jako dělá občanský průkaz. Jo, že to povede to, o čem mluvíš, povede právě k té zvýšené vnímavosti, kterou zcela jistě disponoval právě ten přírodní člověk a disponuje pořád touto vnímavostí. Jeho tak snadno neoklamete v tomto smyslu. Jeho oklamete v jiném smyslu. Jo, v tom, kde my nad ním dominujeme. Ale tady v tom právě ne. A zjevně potřebujeme připojit právě, nebo si rozpomenout na tenhle ten původní telepatický moment, který v nás ve všech samozřejmě stále je. Jo, možná jenom uspanej, možná jen příliš ochočený. No, zanedbaný a vlastně čo nepestujete, se nerozvinie. Keby jsme se neučili chodit, tak nevíme chodit. Keby nahovorili deťom, že človek nechodí, tak by neučili chodiť. Ja som chcel povedať, že policajti to využívajú a mene nahrávajú na kameru pri výsluchu a pozerajú tie mikrovýrazy. To sú zlomky sekúnd a to nedokáže skoro nikto ovládnuť. Že nevšimnete si to normálne, ale oni to zastavia a dajú fotku, že poznáte tohto? Nikdy som ho nevidel. Oni to zastavia a zistia, že zrazu je tam nejaký zlomok sekundy, kde on a už vedia, že no, tak ten s tým niečo mal a už potom na ňo tlačia, že tak kde si s ním bol. A čiže zase normálne policia toto využíva, ale takéto veci dneska, čo sa rovnajú mágii, napríklad priming a tieto veci, to sa využíva v službách egoizmu dneska. Proste zárobok komerčne. Tam je obrovské poznanie modernej psychológie, ktoré je také, že by ste... To bolo len v rozprávkach v mágii také niečo.
A preto ja hovorím, že to je dvojnásobný dôvod, že my musíme znova obnoviť tieto staré schopnosti, aby sme sa vedeli vôbec brániť. Pretože teraz máte taký tlak všelijakých týchto manipulácií, dezinformácií, že už sa nevie nikto zorientovať, veď tu je strašná dezorientácia. Autority zlyhali, každý je múdry, ale není. A tak vlastne my nevieme, čo je správne. Je chaos. A predstavte si, ako by sa vám hodilo také oko srdca, že niekto vám niečo rozpráva a vy vidíte intuitívne, že či mu máte veriť. Ale to je niečo, čo není tým, že zjem muchotrávku. To je niečo, čo musím pestovať a tá cvičená intuícia začne byť spoľahlivá až potom. To musí byť naozajstná také práca, umenie, ako keď niekto hrá na husle toho, alebo to nespadne len tak z neba, že na nejakom kurze vám otvoria tretie oko a potom vidíte, áno, ale vidíte nepravdivé veci. Čiže my potrebujeme obnoviť vlastne toto taký jeden dôvod, že ja to študujem, to, čo neuroveda robí, to sú veci, kde vám stvoria vo vašej hlave spomienku, že vy ste presvedčení, že ste niečo zažili, boli pri niečom na vlastné oči a tá vec sa nikdy neodohrala. Oni si naplánujú, že vy budete mať tú spomienku. A dosiahnu to akože celkom jednoduchými, že ľudia na súde svedčili, že videli niekoho robiť zločin a to bolo vykonštruované, iba im to nasugerovali. Alebo že idete po ulici a zrazu vás zastavia na druhom konci ulice a povedia, že dobrý deň, že vyhrali ste, že tam stoja takto s takým papierom a že vyhrali ste, že môžete leteť kam chcete, do akej krajiny, že my vám zaplatíme, kam by ste chceli ísť. A vy sa myslíte, že fakt môžem ísť, že za mnou dosť letenku vám a že môžem hoci kam? No hoci kam, môžete tak na Madagaskar by som išiel rád. A on vám podá tú letenku, ktorú mal v ruke a to je letenka na Madagaskar. To hovorím reálne, že ako sa používa priming, teraz mi povedzte, že ako oni to vedeli, že vy sa slobodne rozhodnete, že chcete ísť práve na Madagaskar. A vy si myslíte, že to je vaša vôľa, že to je vaša myšlienka, a nie, to oni naplánovali tak, že vy o tom neviete. Vlastne oni počas toho, jak ste išli cez tú ulicu, tam podprahové podnety naprajmovali tak, že vedeli, že vy budete mať v podvedomí Madagaskar a už vám tam čakali s tou letenkou. Čiže toto sú veci, akože desivo sa krúti človeku hlava, že to je úplne reálne, že ako vedia manipulovať s ľudskou mysľou dnes neurovedci na úrovni tých starých mágov. A my o tom ešte nič nevieme. Keď to poviete bežnému davu ľudí, že vlastne toto nie je tvoja slobodná vôľa, to si naplánovali vedci, oni povedali, že rozdelia tom, že ľava strana bude presvedčená o tom, pravá strana obecenstva o tom, tak ľudia povedia, to je blbosť, nie, ja mám slobodnú vôľu, ja viem, čo to není možné, aby mňa niekto manipuloval. Čiže oni nechcú ani pripustiť. A samozrejme, že potom sa s tým nedá nič robiť. Já bych řekl za sebe možná závěr, takový mě k tomu napadl. Jak se pozná, že právě takováhle situace není zmanipulovaná? Vyprávěl se takový, on se říkal, že to je skutečná příhoda. Já docela si dovedu představit, že se to opravdu v tom Rusku mohlo stát. V Rusku byla takový období, kdy říkali, ještě komunistický Rusko, jo, to bylo, že aby trošku měli méně židů, že nevím proč, ale vždycky v každé zemi, když jsou židi, tak některým lidem to tam vadí, tak že jim zaplatěj, že ať se stěhou kam chtějí, jo, a že ta komunistická strana toho Sovětského svazu, že jim to zaplatí, tu cestu. Zřídili takový úřady, tam chodili ty lidi, řekli třeba na Madagaskar nebo já někam, jo, to víte, tady to máte, odvezli je tam za ty peníze komunistický na ten Madagaskar. A na takovejhle úřad přišel takový pán a říkal, je to pravda, prosím vás, že mě necháte někam, že můžu někam odjet a vy to zaplatíte? No, takhle, musíte být žít ještě, to je taková podmínka. Jo, to já jsem, to je v pohodě, tuhle podmínku já splňuji. No tak jo, tak my vás odvezem, kam chcete. Kam chcete? No já nevím.
Já myslím, že mi to řeknete vy. No ne, to my vám nemůžeme říct. To by byla manipulace. Vy řekněte, kam chcete nohat. Já teda fakt, pro mě to je těžký tady to, odpovědět na tuto otázku. Tak ta slečna mu řekne, já tady mám mapy nějaký, podívejte se na ty mapy, můžete si vybrat mapy, no to je těžký, ten atlas, než já to prolistuju všechno. No dobrý, tak tady máme globus, projděte si globus a kam ukážete, tam my vás odvezeme, tak pán takhle si sedne stranou, krouží tím globusem, tak jako zamyšleně ho pozoruje, běží ty, ta pracovní doba běží, pak ta slečna říká, nezlobte se, ale opravdu za 5 minut, já už to tady musím zamknout. Vybral jste si teda něco a ten pán takhle jí podává ten globus a říká, nějaký jiný byste tam neměla. Tak podle toho poznáte, že to není zmanipulovaný. Že ten pán ještě skutečně zvažuje jako nějak svobodně, ale zase je na tom zajímavý, že opět to není jako jednoznačná odpověď. Zase to není ten návod, který by člověk třeba chtěl. Ale mně se zdá, že ta svobodná mysl se pozná spíš takhle. Jo, že klade otázky, na který není snadný najít odpověď, až už vůbec ne konečnou. Už vůbec ne jaksi definitivní. Teď už je to jenom o močových měchýřích.